počekat, než si nás všichni najdete a připojíte se k nám. Ano, nicméně vás už i tak zdravíme, byť se vás třeba dívá v tento první okamžik nula. I tak vás zdravíme. Je to tak. Měli byste nás vidět a slyšet na facebookové stránce Knihy Dobrovský, na YouTube Knihy Dobrovský, v knižních závislácích a knižní radírně. Na těchto čtyřech místech nás najdete. A doufám, že jste byli připraveni, protože jsme to anoncovali pár týdnů dopředu, možná tak 14 dní bych řekl. 3 týdny, 14 dní, jo, je to tak. A budeme moc rádi, když nám napíšete do komentářů. Takhle, když se budeme dívat tímto směrem, tak se díváme na komentáře. A když nám teď napíšete, že nás dobře vidíte a slyšíte. Tak to bude super. Nám se zdá, že se vidíme dobře a protože mluvíme, tak se i slyšíme. Jo, už je tam dost reakcí, že nás vidí a slyší všichni. Doufám, že dnes strhneme nějaký rekord v počtu sledujících. To by bylo úplně skvělé. Takže sdílejte i na Instagramu, že se díváte, protože tenhle ten stream není ve stories na Instagramu, což se nám moc nestává. To ne. Každopádně jsme si řekli, že ten formát, kde uvidíte spoustu informací a spoustu nových knih a uvidíte ještě ke všemu nás tři, by se úplně na Instagram nevešel. Takže tentokrát se musíte přesměrovat na Facebook nebo YouTube, kde uvidíte všechno správně a ve správné velikosti. To znamená, neuvidíte nás třeba tak. Je to tak, je to tak. A já si myslím, že bychom mohli už si říct, co nás čeká. Tak ještě předtím, než teda si povíme, co nás čeká, tak já bych vás tady hrozně ráda uvítala a vlastně bych vám ráda řekla, na co se právě teďka koukáte. Protože Bookstorming je akce, která se normálně koná naživo. Každopádně všichni víme, že ta situace teďka tomu není úplně nakloněná, tudíž jsme museli přistoupit k řešení online, to znamená takhle na YouTube a Facebooku, což má ale strašnou výhodu, že nejsme omezeni počtem hostů a můžete se na nás vlastně koukat kdokoliv, kdo máte chuť se dozvědět o tom, co za skvělý knížky pro vás chystáme na jaře příštího roku. Případně nám můžete napsat, jak se vám pak ten formát bude líbit, ať už v průběhu, nebo potom na konci, ať už do komentářů, nebo nám můžete napsat třeba e-mail, nebo když to budete sdílet, tak můžete napsat hodnocení jako na ČSFD, jestli budeme v červených, nebo v těch šedých, nebo v těch úplně dole, to je snad nějaká černá, pokud se nepletu, tam jsme do 20%. Doufám, že tam se nedostaneme. Tam bych nerada, prosím vás. Aby jsme do budoucna věděli, jestli tady ten formát, který se vám líbí a jestli třeba pak nemáme nějakým způsobem vymyslet to zkombinování klasického bookstormingu s tady tou online formou. Ale pokud se nepletu, tak jsme nějaké offline věci i posílali, ne? Je to tak? Ano, je to tak. Tahle akce je primárně určená pro naše blogery, recenzenty, redaktory, pro redaktory různých kulturních rubrik v různých médiích a pro všechny, kteří pak o našich knížkách píší a informují. Tudíž já hrozně ráda vítám právě naše blogery, bookstagramery a recenzenty a redaktory. Těm jsme udělali ještě o maličko větší radost, protože od nás obdrželi takovou tajemnou zásilku, kterou přesně dnes si můžou konečně rozbalit. Najdete tam spoustu věcí, na které průběžně budeme narážet. Takže budu ráda, když si balíček rozbalíte a když se podíváte, co jsme tam pro vás přichystali a budete to mít v paměti po celou dobu, kdy pro vás budeme vysílat. Jinak co se týče formátu, že tady už koukám na vaše komentáře, já tu dneska budu trošičku i v roli nějaké režie, takže budu občas koukat tady doprava na komentáře, tak jenom teď doufám, že jste vydrželi teda do 16.00 s tím otevřením balíčku. Viděl jsem, že někteří z vás se otevřeli pár desítek minut před začátkem tohoto streamu, tak já bych vás chtěl požádat, zabalte to zpátky a pošlete nám to, protože bohužel taková jsou pravidla, takže musíme být fairoví. A já se budu psát vaše otázky, které v průběhu streamu třeba nám položíte, protože nebudeme úplně zvládat asi na ně odpovídat, protože máme hodně knížek, chceme vám je představit. Proto je tento formát, kde my jsme napravo, nebo to okýnko, napravo nebo nalevo, z vašeho úhlu pohledu, to je to relativně malinké, že důležité je to, co říkáme, a to, co budeme ukazovat, tak jsou obálky, které budou v té naší krásné prezentaci, která bude tam probíhat. A občas se něco zvětší třeba na celou obrazovku a tak, takže takový bude formát. Tak a ještě předtím, úplně než řeknu, co nás dneska čeká, tak pokud se na nás koukáte a třeba jste nás nikdy takhle naživo neviděli, tak možná vůbec nevíte, kdo před vámi sedí.
a kdo vám tady povídá. Takže bych nejraději nejdřív představila Katku, která sedí po mé levici a vy vidíte po mé pravici, je to tak? Já si nejsem jistý, záleží z jaké polokoule se člověk dívá. Sedím vedle Kateřiny. Ahoj, Kateřina. Ahoj, Kateřina. A já jsem teda tudíž Kateřina, to jste z toho asi pochopili. A my dvě s Katkou jsme tady, protože se staráme o PR marketing našich titulů. Takže jsme snad v tuto chvíli ty nejpovolanější, které vám můžou o těch titulech něco říct, takže doufám, že dostojíme své povinnosti a nalákáme vás na to, co bude na jaře vycházet. A samozřejmě tady taky vítám Adama, kterého vy už asi většina znáte. Já jsem z toho důvodu, že jsme hledali jsme někoho, kdo se nemenuje Kateřina. Takže to padlo na mě a proto jsem tady, aby jsem vám taky o některých knížkách něco pověděl. Tak. Tak a co nás dneska čeká, už teda konečně řeknu. Čeká nás takový průlet tím nejlepším, co pro vás chystáme v té jarní produkci, to znamená od ledna do asi tak poloviny března. Vybrali jsme ty nejlepší knihy, které nás osobně zaujaly a hlavně i ty, které třeba nás osobně nezaujaly, ale víme, že zaujmou vás, protože vy víte, že my máme hodně rozlišný vkus, tady co se nás tří týče. To znamená, že každý jsme si tam našli to svoje a pokusíme se vám to co nejlépe představit a nalákat vás, abyste se do toho pak na jaře pustili s námi. No a samozřejmě víme, že tohle online akce má takovou trošičku nevýhodu, protože vy nejen, že když nás navštívíte v Praze, v městu moři, tak vidíte nás a vidíte knihy naživo, ale taky se vidíte navzájem. A to víme, že v tom onlineu jde nahradit velice těžko. Ale i přesto jsme si pro vás připravili takový malý překvapení a možná během dneška uvidíte i právě známé tváře svých blogerských a bookstagramerských kolegů. Jsou tu kolem nás? Možná. Kdo ví? uvidíme. Tak, to nás dneska čeká. A zároveň, pokud se díváte třeba poprvé na náš stream, tak je takové rychlé představení, abyste věděli, co jsme, kdo jsme, odkud jsme přišli, kam směřujeme. A jsme knihy Dobrovský, máme v současnosti 39 krásných knihkupectví po celé republice, no v Praze, v Brně, v Ostravě, v Plzni, v Liberci, v Hradci Králové, v Českých Budějovicích a tak dále. Všude nás najdete, nebo skoro všude. A máme jeden krásný e-shop, který najdete na www.knihydobrovský.cz, tak to je důležité povědět. Ale nejenom knihkupectví, nerad bych zapomněl na naše papírnictví Familio, kterých je už 5 a jsou opravdu krásná a najdete tam všechno, co si dovedete představit z papírenského sortimentu. Od hlavy k patě tam vybavíte své školáky, takže to jsou naše papírnictví Familio. Takže se určitě do nich zastavte, když je uvidíte, jsou opravdu krásná. Tak. A ještě jsme chtěli představit trošičku některé naše projekty a sociální sítě, abyste věděli, kam případně máte jít, když se nudíte, anebo když se chcete dozvědět něco zajímavého. Přesně tak. A já doufám, že když pravidelně scrollujete na Instagramu, tak tam taky často zahlédnete právě naše příspěvky z Instagramu Knihy Dobrovský, protože tam najdete výběr toho nejlepšího, jak už Adam říkal, nejen z knih, ale i taky z deskových her, z různých dárečků, puclí a dalšího neknižního sortimentu. A kromě Knihy Dobrovský máme ještě další profil, a to je profil Chystám se číst, to je naše miminko s Katkou. A tam pro vás tak minimalisticky a stručně vybíráme to, co teďka momentálně vychází. Je to takový průlet edičními plány. Najdete tam všechny knihy nejen z naší produkce, ale opravdu i od ostatních nakladatelů s nějakou anotací a s informací, kde vyjdou. A taky tam najdete spoustu soutěží. Tak a kromě Instagramu jsme samozřejmě i na Facebooku, nejen na naší stránce Knihy Dobrovský, ale taky tam má Adam jedno svoje miminko. Máme tam skupinu knižních závisláků, všechny knižní závisláky zdravím, měli byste se i dívat z knižních závisláků a zdá se mi, že hodně lidí se kouká a dneska teda poprvé nám vede YouTube, takže to je správně, že máme teďka rekord v počtu diváků na YouTube, za což moc děkujeme. A pokud náhodou knižní závisláky neznáte, tak je to taková malá skupinka, teďka už asi 43 tisíc lidí, kteří mají rádi knížky, rádi si o nich povídají. A právě, že tam i o víkendu často zpravidla teďka v neděli streamuji a o knížkách se bavíme. Takže knižní závisláci jsou super a mnoho těch našich aktivit vyplynulo právě z toho, že závisláci začali existovat už před x lety, ono to strašně letí.
Tak, ale máme nejenom závisláky. Já jsem chtěla zmínit ještě svoji skupinku, protože spoustu z vás, pokud jste blogeři nebo bookstagrameři, nebo prostě píšete o knihách třeba do nějakých kulturních rubrik, nebo na databázi knih, nebo na ČBDB, tak jste možná v naší skupince Bookstorming Bloggers. A pokud jste blogeři a recenzujete knížky, tak přesně tam se můžete přidat a najdete tam spoustu zajímavých informací, zákulisních informací, novinek, ještě dřív, než je pustíme do světa, taky tam najdete ukázky z knih ještě předtím, než vyjdou, a najdete tam i nabídku recenzních výtisků, pokud byste si chtěli pro nás něco zrecenzovat. Nebo knižní obálky třeba. Je to tak. Je to tak, je to tak. Několikrát jsme tam diskutovali o podobě právě obálek knížek, které vyjdou, a ty diskuze tam velmi výrazně změnily to pojetí té knížky, jak vychází tady v České republice, což je hodně fajn. Ale to se občas děje i na závislácích. Tam jsme taky využili hlas lidu. Je to tak. No a jak už Adam říkal, tak jsme chtěli dneska upozornit na dva podcasty, které momentálně jsou našimi nejčastějšími, co se týče nových dílů. A to je BookCheck, což je pořad, který pro vás nemluvá Karin, kterou jistě znáte buď z našich streamů, nebo z dobrých rozhovorů, anebo právě z našeho společného podcastu Nalijme si čistého čtení. BookCheck vlastně má za úkol to vám představit knihu díky její první kapitole, kterou pro vás Karin načítá. A pokud jste tak trošku nalomení, jestli si knížku koupit, tak tam si ji můžete takhle audio ochutnat. A pokud se vám zalíbí, tak si ji pak následně samozřejmě můžete koupit a dočíst celou. No a náš společný podcast Nalijme si čistého čtení vychází hlavně z našich pravidelných streamů s Karin a z toho, že vás asi baví, jak jsme trošku střeštěný a propojujeme knihy s naším osobním životem, takže tam máme asi jednou za měsíc takové povídání o knihách a momentálně je tam nový předvánoční díl a příští týden se můžete těšit na poslední díl tohoto roku. Takže pokud si nás poslechnete, budeme moc rádi, když nám dáte vidět, jak se vám líbíme. Třeba na Spotify to pouštím já a poslouchám to já na Spotify. Je to i na Apple podcastech a na Soundcloudu, takže si můžete vybrat, jakoukoliv platformu máte rádi. Tak a posuňme se v naší prezentaci. Velmi rychle představíme naše nakladatelství, abyste věděli, pod jakými značkami vychází knížky a co tam můžete hledat. Bylo to opravdu super, super rychle proletěno, protože jsem přesvědčený, že velká část z vás to ví a zná. Tak pojďme na to. Máme Drobka, to je takový malý dráček a zároveň vychází knížky pod Drobkem, krásné. Vybrali jsme tady dvě pohádky bratří Grimmova tajemství lesa, ale už pod Drobkem najdete desítky a desítky knížek, opravdu krásný, třeba Neotvírat kouše, takže pokud hledáte knížky pro děti, tak rozhodně doporučujeme sledovat Drobka. Je to tak a máme tam knížky i pro úplně malinký prťata, to znamená opravdu od jednoho měsíce. Máme tam Leporela, máme tam kontrastní Leporela a různý vytahovací Leporela a rozkošní zvířátka a tak, věci, co dělají zvuky, takže pokud třeba ještě nemáte dárek pro nějakého malinkého čtenáře, tak přesně značka Drobek by mohl být skvělý typ, kde v knihkupectví hledat. Tak, a jdeme dál. King Cool. Co vychází pod King Coolem? Skvělý věci. Pod King Coolem, prosím vás, vydáváme hlavně je to tak. Knížky pro young adult, to znamená mladé dospělé, pokud náhodou tenhle termín neznáte, a pro mládež, to znamená pro čtenáře, dejme tomu po nějakých 12-13 let, ale není to samozřejmě věkově omezené, pokud máte rádi fantazie, pokud vám nevadí, že hlavní hrdinové jsou třeba trošku mladší, tak vůbec není proč si nesáhnout i po knížce od King Cool. Přesně tak. A jdeme dál. Vendetta, to je naše značka, která je velmi krvavá a vychází pod ní trillery a detektivky. Téměř výhradně, občas tam jsou, můžou být nějaké malinké přesahy do jiných žánrů, ale pokud šáhnete po Vendetě, tak byste měli očekávat, že tam bude nějaká thrillerová či detektivní zápletka. Máme tam autory ze Spojených států, Velké Británie, Německa, Španělska, Jižní Koreji, severské autory. Hodně severských autorů, opravdu z celého světa. Takže Vendetta, to je jedna ze značek, kterou máme opravdu velmi rádi. No a pak máme Phobos. Phobos je značka právě pro světové sci-fi a fantastiku a taky horory, které jsou teďka u čtenářů velmi a velmi populární. Takže všechno dobré, hororové, děsivé, nadpozemské najdete právě pod Phobosem. A Adame, pod Phobosem vyšla i jedna zajímavá knížka. Ano, pod Phobosem vyšla i moje knížka, která se jmenuje Druhá šance, když tak si ji najdete. A potom máme značku Red. To necháme Katce. Katko, co je vychází pod Redem? Pod Redem vychází knihy pro romantické duše.
Pro všechny, kteří se rádi občas přečtou něco žhavějšího, je tam spoustu erotických románů, nejenom romantika, ale najdou se tam i knihy s vážnějšími tématy. I dneska tady jich pár máme, takže to není jenom taková červená knihovna. A je to jedna z našich vůbec nejrychleji rostoucích značek, řekl bych. A opravdu ty knížky tam mají strašně vysoká hodnocení, řekl bych možná vůbec nejvyšší ze všech knížek, které vydáváme. Pak tu máme View, kde máme teda dva velmi dobré zástupce. Máme tam Chytře na průsery od Garyho Johna Bishopa, což je zástupce totálních life changerů, tedy knížky, které nějakým způsobem mají změnit váš život, pomoci vám v nějakém osobním rozvoji. A ten osobní rozvoj v rámci té vy je velmi častý a nejde tam obecně knížky non-fiction. Je to tak, krásně si to shrnul. A Nespoutaná, to asi můžete představit. Nespoutaná je kniha, která se stala velkým bestsellerem tohohle podzimu. Já jsem za to hrozně ráda, protože jsem se toho upřímně trošku obávala. Je to kniha, která totiž pojednává o ženství, ale taky o všech možných problémech, se kterým se dnešní ženy můžou potýkat. A já jsem se, jak říkám, obávala, že třeba čeští čtenáři ještě nejsou připraveni na takové čtení a byla jsem hrozně mile překvapena, protože tohle je knížka, která otevírá oči a není určená jenom pro ženy. Takže prosím vás, pánové, pokud máte chuť se ponořit do trošku ženštější záležitosti, tahle knížka by vůbec nebyla ve vaší knihovničce na škodu. To je Nespoutaná. A potom máme Kontrast a Kontrast Vintage, což jsou dvě velmi spojené značky a najdete pod nimi hlavně světovou literaturu a pod Kontrast Vintage tituly, které považujeme za už velké klasiky nebo tituly, které mají takhle blizoučku k tomu, aby se světovými klasikami staly. Což byla ku příkladu Daisy Jones a teďka tam bude vycházet Malibu v plamenech, což je knížka, kterou vám ještě dneska představíme. Je to tak, tak ji necháme být teďka. Tak. Pak tam máme Pangeu a opět knížky, které dneska budeme představovat, takže pro velmi ve stručnosti najdete tam zase non-fiction věci, cestopisy a různé velké obrazové publikace, knížky obecně o cestování a které vás mají něco naučit, co řekl bych. To je naše Pangea. Populárně naučná. Populárně naučná, tak se to jmenuje. A potom máme Omegu. A pod Omegou vychází jedna strašně známá, celosvětově známá série, je to tak? Ano, Rupikor. Rupikor není úplně série, Rupikor je básnička, kterou tam ale máme. Ano. A ta je velmi populární a Homebody je její třetí knížka teďka. Ale teď se trefíme, ta série se jmenuje... Cizinka. Cizinka, je to tak. A teď bude vycházet devátý díl v roce 2022. Když to stihneme přeložit, protože knížky v této sérii se vyznačují tím, že mají i 1500 nebo 1600 stránek v jednom svazku. Že pokud máte rádi historickou romanci s trochou fantastiky a hodně skotská, tak je tam rozhodně Cizinka něco pro vás. No ale pak tu máme ještě nějaké projektíky, které jsme chtěli rychle představit a připomenout. Co to je? Je to tak. Chtěli jsme vás upozornit na jednu důležitou knihu a to je kniha Můj první polebek, což je antologie povídek vítězů naší povídkové soutěže. Možná jste se totiž všimli, že my každý rok, už teďka třetí rok za sebou, pořádáme povídkovou soutěž pro začínající české autory a právě druhý ročník dospěl do takovéhle krásné tištěné publikace, která se jmenuje jak jinak než Můj první polebek. Ale co je důležité říct, nenechte se zmást tím názvem a nenechte se zmást těmi pusinkami, protože na první dobrou by se to mohla zdát jako antologie romantických povídek, ale my vás upozorňujeme, že v téhle sbírce nenajdete jenom romantiku, ale najdete tam různé žánry a proto ty pusinky jsou taky v různých stylech. Přesně tak, přesně tak. A když jsme zmínili naši povídkovou soutěž, tak je důležité říci, že probíhá již velká hororová povídková soutěž, kde můžete nakopnout svou literární kariéru. Informace najdete u nás na webu knihy Dobrovský, tak si tam mrkněte a pošlete nám svou hororovou povídku. Je to, jsou tam i konkrétní zadání, budeme se moc těšit a už nám povídky začaly chodit, pokud se nepletu. Takže tak. Už čteme. Tak a potom je tu taková novinka, která je teďka v procesu příprav a chtěli jsme vám ukázat, jak bude z největší pravděpodobností vypadat naše značka, pod kterou budou vycházet mangy. A je to značka teda Gate. Teďka čekáme ještě, až nám kolegové z Japonska napíší, že je všechno v pohodě a líbí se jim to. Nicméně by neměl být problém. A rovnou jsme vám tady chtěli ukázat dvě potvrzené licence The Girl from
The Other Side, a to je relativně krátká manga, ale opravdu velmi dobrá, spíš pro dospělé. A potom tam máme I Had That Same Dream Again, což je opět kratší série, ale máme v plánu a pracujeme na tom, že budeme vydávat i další série, různě žánrově zaměřené. Věřím, že příští rok vám nedáme pokoj od mangy, protože se na to opravdu hodně těšíme. Tak a pak tu máme ještě naši značku 1400, což je, pokud se nepletu, pokud nebudu počítat Gate, který pravděpodobně pod ním vyjde první knížka někdy v první polovině příštího roku, tak je to naše nejnovější značka. Je to tak. My jsme hrozně rádi, že jsme konečně uskutečnili náš dlouholetý sen a dlouholetý sen i pana Dobrovského, dát našim klasikám trošku nový kabát, trošku jim dát další péči a vydávat je v ještě lepší kvalitě a samozřejmě v takovémhle nádherném vydání. Pod tou edicí už vyšlo, a teďka to musím spočítat, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 knih a připravuje se dalších 5. Já jsem za to hrozně ráda, protože díky téhle edici si třeba mnozí z vás k té klasice najdou cestu i přesto, že třeba když jste byli na střední škole nebo na vysoké škole, tak vám to úplně nesedlo. Třeba tomu teďka dáte druhou šanci. A já si myslím, že to nikdy není na škodu. Jsou tam i díla, která jsou opravdu uzomká, třeba jako Petr a Lucie, která vyšla nedávno. Takže pokud máte teďka o Vánocích chuť na něco třeba trošku jiného, tak zkuste opět se vrátit. Knihovně vypadají opravdu nádherně a myslím si, že máme i za velmi krásné ceny. Takže myslím si, že si můžete doplňovat tu sbírku, aniž by vaše peněženka zásadně plakala. Tak a ještě tady mám jednu vlastně takovou zákulisní informaci, kterou jsem vám chtěla sdělit. U nás v nakladatelství se totiž děje velká věc, která zbuzuje spoustu vášní a obav. A já doufám, že ty obavy jsou naprosto zbytečné, protože se chystá nový překlad právě díla Tulák po hvězdách, což je velká věc se do něčeho takového pustit. A já jsem hrozně ráda, že se do toho pouští naše nejlepší redaktorka Martina Šimová, kterou vy jistě znáte, protože pro vás natáčí Literární okénko. Martina překládá z několika jazyků a rediguje spoustu děl a získala i spoustu cen za její překlady, takže já si myslím, že tady není nikdo povolanější než právě ona, kdo by se do takovéhle věci měl pustit. A já se na to osobně strašně těším, protože tohle je klasika, která je určitě blízká naší generaci, protože řeší spoustu témat, které pro nás můžou být teďka momentálně aktuální. A nejsem si jistý, Martina se nám skrývá na dalším slajdu. Je to tak. Je to tak. My jsme si totiž říkali, že právě jsme tady v takovém omezeném počtu. Vy jste normálně totiž zvyklí, že na těch akcích vidíte celý náš tým, který tímto zdravím, ale tentokrát tady máme omezený prostor, takže jsme tady pouze ve třech a proto jsme si pro vás připravili takovou malou kompenzaci a Martina pro vás natočila takový krátký vzkaz. Tak jdeme na to. A já si myslím, že by... Já nás teď stiším a měla by promluvit Martina. Tak ahoj, já všechny zdravím. Já jsem Martina, někteří z vás mě možná budou znát z Literárních okének, které s naším nakladatelstvím pořádáme už nějaký rok a půl a bavíme se v nich o nejrůznějších literárních žánrech, knihách, povídkách a tak dále. Pro naše nakladatelství pracuji jako překladatelka a zároveň se starám o ostatní překladatele, o všechno, co nějak souvisí s překladem. A jednak bych vám ráda popřála šťastné a veselé Vánoce, poklidný, krásný, radostný předvánoční čas a za sebe můžu doporučit dva tituly, dvě knihy, které si myslím, že by mnohým z vás mohly padnout do noty. Tak první z těch knih je Arcižár od irského spisovatele Owena Colfera, který je takovou zajímavou směsicí současné fantasy neonoárového literárního počinu a jižanské gotiky, velmi drsné, velmi humorné, černohumorné a groteskní. Moc doporučuji pro fanoušky žánru i pro všechny ostatní. A druhou knihou je tento počin s názvem Milý Edvarde, který je takovou větší klasikou, ale jedná se o zajímavý příběh, tedy chlapce, který jako jediný přežije letecké neštěstí a musí se nějakým způsobem vyrovnat nejen tedy se ztrátou své rodiny, ale vlastně i s tím komplexem přeživšího a nějak vlastně pochopit, jak se to stalo a proč se to stalo a proč mu byl přisknut takový osud, že právě on přežil. Tak hezké Vánoce všem a těším se na shledanou třeba zase u nějakého dalšího literárního okénka. Tak,
To byla Martina. Doufám, že jste ji dobře slyšeli. Nikdo nepsal v komentářích, že by ji neslyšel, takže to je pro mě úleva. A myslím, že bychom mohli postoupit v naší prezentaci a máme tu první titul a pojďme na to, kvůli čemu jste přišli. Je to tak. Já to odpálím dneska jedním z největších titulů, které nás na jaře čekají. Je to v originále La Chica de Nieve od španělského autora Javiera Castella, který je přezdívaný, a pozor, španělský Stephen King. Je to pro nás v Česku debut tohoto autora a já doufám, že si k němu najdete cestu, protože bychom moc rádi vydali i další jeho knihy. Vychází 23. února pod značkou Vendetta a pracuje s tématem únosu a takové rodičovské bezmoci. V New Yorku v roce 1998 největší průvodkyně díku vzdání na této planetě a uprostřed davu rodičů a natěšených dětí se schyluje k tragédii. Jedno klopítnutí a život Aarona a Grace se navždy promění, když se v tlačenici ztratí jejich tříletá dcerka Kyra. Léta plynou, pátrání se dostalo do slepé uličky, ale v den Kejřiných osmých narozenin, kdo si nechá zdrceným rodičům ve schránce videokazetu, na které v jedné minutě je zachycena Kyra, jak si poklidně hraje s domečkem pro panenky. A klíčem k této záhadě bude Miren Trixová, studentka žurnalistiky a později úspěšná novinářka. A možná vás stejně jako mě při pohledu na ten český název napadne, proč je dívka ztracena v bílém šumu. Španělský název La Chica de Nieve si můžeme vyložit na první dobrou třeba jako dívka ve sněhu, pokud se to dáte jenom do překladače. Ale v tomhle příběhu žádný sníh prim nehraje. Naopak, slovíčko nieve totiž může značit právě bílý šum. A možná se na něj pamatujete jako děti z televize, když nemáte vlastně žádný signál, tak tam se objeví takové otravné zrnění. A přesně to odkazuje na velmi důležitý aspekt tohle příběhu. To jsou právě média, televize a novináři, kteří vlastně v honu za senzací ten případ ještě více komplikují a znemožňují tu Kyru najít. Já jsem přesvědčená, že to opravdu bude jedna z nejlepších detektivek příštího roku, nehledě na to, že má opravdu úžasnou obálku, kterou my zachováme i v češtině. Ve Španělsku se Javier Castello stal fenoménem. Jeho knihy plní nejen výlohy knihy hůpectví, ale i billboardy, poutače na různých stanicích MHD a v metru. Takže já doufám, že na jaře si najdete čas na přečtení dívky ztracené v bílém šumu. Bych to neskomolila. Takže první kniha... Je tu dotaz, jestli bude vycházet v paperbacku? Ne, bude vycházet v pevné vazbě. My si opravdu knihy necháváme raději v té pevné vazbě, abychom vám je dodali v podobě, která vám vydrží. Samozřejmě vydáváme knihy v paperbacku, ale většinou to jsou spíš takové ty oddechovější knihy, které si třeba sebou berete na dovolenou, a do vlaku, do letadla a tyhle ty příběhy si myslím, že zaslouží trošku trvalejší podobu. Jestli to tak můžu říct. Je to tak. Tak pojďme na další titul. Další titul je Amisa, zmizelé, což je detektivka od německého autora Franka Kodiaka. Je to tedy autor, který píše pod pseudonymem. A je to první díl série, která se jmenuje Kanziovi. Oficiálně, co jsem koukala, tak má zatím jenom dva díly, ale měla by to být trilogie, takže věřím, že autor ještě třetí díl dopíše. A my, když jsme se o téhle knížce bavili s redaktorkou Klárkou, tak jsme dospěli k tomu, že je to takový trošičku konzervativnější z té Clarkson, jestli to tak můžu říct, protože tady jsou dvě hlavní postavy, které mě osobně jsou hodně sympatické. Je to manželská dvojice, Jan, což je bývalý policista, a Rika, což je hackerka, poměrně šikovná. A tyhle ty dva působí jako soukromí detektivové. A ten příběh velice hezky zpracovává aktuální téma, což je nebezpečí na internetu. My jsme se s tím už letos setkali, třeba u knihy Sleduj mě nebo u Kašmy. Sleduj mě teda frčala na sociálních sítích. Jo, byly to obě dvě i u Kašmy. Byly to hodně oblíbené knížky, takže si myslím, že pokud máte rádi detektivky a thrillery a zajímá vás tohleto téma, tak by vás mohla oslovit i tato knížka.
A ten děj začíná v momentě, kdy tyhle ty dva soukromí detektivové na dálnici uvidí 17-letou Leilu, která tam úplně panicky, hystericky vběhne. A bohužel na té dálnici taky umírá. A předtím, než zemře, tak tomu Janovi něco pošeptá a dá mu do ruky lísteček. A toho Jana i tu Riku začne zajímat osud týhletý dívky a začnou pátrat po tom, co se jí vlastně stalo, jak se jí to stalo, a přijdou na stopu právě záhadní organizaci, která se jmenuje Amisa, která je i v názvu. A to je organizace, která by měla pátrat po pohřešovaných osobách, ale oni čím víc se do toho zamotávají, tím víc odkrývají různý podivné machinace, které jsou kolem té organizace. Což zní hodně jako Stieg Larsson, protože ten v těch knížkách, co se týče obchodu s lidmi, toho měl opravdu hodně. No. Ta knížka má hodně krátký kapitoly, střídají se tam různý úhly pohledu, takže si myslím, že to bude velice dynamický čtení, který vás bude bavit a držet v nějakém napětí až do samotného konce. Kolik bude mít stran? Ježíš, já nevím. Přes 300. Já jsem se nebyl jistý. Kolik to má stran přesně? Myslím si, že přes 300. Něco kolem 340, něco takového možná. Pokud byste chtěli vidět tyhle všechny informace třeba o tom, kolik to má stran, tak je najdete buď na e-shopu knihy Dobrovský, anebo ještě jedno místo, kde je můžete najít, a to je www.našenakladatelství.cz, kde najdete všechny knihy, a které pod našimi nakladatelskými značkami vychází, včetně všech informací, a rovnou se teda můžete teoreticky prokliknout i na e-shop, pokud byste si náhodou knihu chtěli už předobědat. Jsou tam všechny knížky, o kterých dnes mluvíme, nebo měly by být. A měly by tam být i ty strany. To je to návodná otázka. A můžete se podívat na web našeho nakladatelství, kde ten odhad těch stran by měla být. Ono my teď už teda, abyste měli představu, tak většina těch knížek, o kterých tu mluvíme, teď tak už jsou hotové, nebo jsou opravdu v té úplně finální fázi přípravy, protože teď už v prosinci se odesílejí, nebo na konci listopadu data do tiskáren, protože ty knížky vychází často i na začátku ledna, tím pádem už se třeba i některé tisknou. Je to tak. Tak. 368 stran, nám někdo píše. 368 stran, tak to je krásné. A to je má kniha. Ne, že bych ji napsal, ale něco vám o ní povím. Jmenuje se Mrtví na pláži, což je dost odpovídající, co se týče té obálky. My možná tu obálku budeme ještě malinko ladit, protože jsme řešili, aby odpovídala tomu ději opravdu správně, kde přesně má ležet ten mrtvý na té pláži, jak vzdáleko je od toho majáku, který tam vidíte, což je takový vhled jenom té nakladatelské praxe. Je to začátek nové thrillerové série z pera německé autorky, a německé thrillery máme rádi a obecně čtenáři mají rádi v České republice. Jsou tu velmi populární, protože se jedná o prostředí, které nám je velmi blízké a hodně podobné tomu, jak se vyšetřují vraždy třeba v České republice. Zároveň je v těch dílech hodně často kladen důraz na precizní popis policejní práce, což u Němců asi není překvapivé. A je to jedna z předností právě tady toho románu, že to tam je opravdu krásně vykresleno. A jmenuje se tedy Mrtvý na pláži. Nebudu spoilerovat, ale najdou mrtvého na pláži. A příběh začíná na malém ostrově Amrum, což ten se nachází na severu Německa. Pokud máte rádi aspoň základy zeměpisu, tak je to kousíček od hranic s Dánskem. A doporučuji se podívat na fotky tady toho ostrova, protože to tam vypadá úplně jako strašně líbezně. A je to hrozně krásná část Německa. Je to fakt tam hrozně krásné. A heslo jejich turistického střediska zní Die Perle der Nordsee mit traumhaften Kniepsand, což ve volném amatérském překladu zní Perla severního moře se snovým pískem po kolena, což se mi opravdu líbilo. A tato část streamu je sponzorována z Evropského fondu na podporu cestovního ruchu v severních dálavách Německé spolkové republiky. A na této líbezné pláži, které je nalezeno tělo vedoucího dětského domova, do toho je zapletená komisařka, kterou pak budete sledovat v těch dalších knížkách, jmenuje se Lena Lorencová, a vyrůstala na tom ostrůvku nebo v této oblasti někdy před 14 lety, pak se pohádala s otcem, musela odtamtud utéct a teď se vrací. A podezřelé jsou nejenom osoby z okolí toho vedoucího, ale vynořují se i jeho vlastní nějaké záhadné kontakty. A čtenáři tedy, když jsem si díval i na recenze, tak opravdu hodnotí velmi pozitivní charaktery jednotlivých postav a právě tu precizní zápletku. Takže
mrkněte se, myslím si, že by to mohla být jako pěkný začátek série nové, která by vás mohla bavit. A já vím, kam pojedu na dovolenou. Příště. Tak a pojďme dál. Já tady jenom podívám se, vidím jako otázku. Já jsem viděla otázku na Marcela Mose a jeho další knihy. Tak ano, můžeme vás potěšit, protože už se překládá jeho další kniha. Od Marcela Mose, tady další kniha se překládá. Je to autor Ukašmi, pokud byste to náhodou nezachytili. Tak velice skvělý thriller v kombinaci s erotikou. Můžu doporučit. A potom tu byl ještě dotaz, jestli plánujeme někdy v budoucnu vydávat Rupikor. Vedle Rupikor. Jo, nějaké více sbírek poezie. Zatím asi, musím říct, že to úplně neplánuje. Muselo by přijít nějaká podobná velmi úspěšná básnířka nebo básník. Není to opravdu zatím v našich redakčních plánech obsaženo. Je to tak. A jenom abyste viděli něco z toho zákulisí, jak se vlastně ty knížky připravují. Pro každý takovýhle žánr musíte mít nějakého odborníka na slovo vzatého, aby se o tu knížku dokázala redakčně postarat. Takže to je i důležité na to pohlížet tak, že my v současné chvíli asi nemáme úplně odborníka, který by se do toho chtěl pustit. Možná v budoucnu si k nám cestu najde a pak se budeme třeba moct pustit do nějakých dalších věcí, ale momentálně tam někdo takový, pokud se to neví. Spíše ne. A zároveň musíme být schopni vybrat ty kvalitní věci a posoudit, že jsou dobré, což může často být třeba i poezie, já nevím. Poezie to může být třeba v japonštině. A v ten moment jako to posuzování už je trošku náročnější. Tak a jdeme dál, to je opět můj titul a je to Za každou lží od Christiny McDonald, což je druhý román autorky, který vychází v češtině. Tedy první román, který jsme vydávali, tak nesl název Osudný pád a je to opravdu velmi dobrá knížka. Čtenáři z ní byli velmi spokojení a odnášela si pozitivní ohlasy. Doufám, že tomu tak bude i Za každou lží, což je ten nový román. Hlavní postava se jmenuje Eva a probudí se v nemocnici po tom, co jí zasáhl blesk. A za pár dní zjistí, že dokáže ovládat elektrickou energii silou své mysli. To jsem si úplně vymyslel, protože to byste očekávali v jiném žánru samozřejmě. Je to thriller, takže tohle neočekávejte. Ten blesk má úplně jiný efekt. Ona přijde o paměť, což se může stát, když do vás uhodí blesk. A horší věc. Policie ji našla ležet na ulici, kde kousek od ní bylo tělo její matky a policie podezřívá právě Evu, že ona zabila svou matku. Což ona neví, protože přišla o tu paměť. A odhodlá se tedy očistit své jméno, ze Seattlu se přesouvá do Londýna a začíná objevovat vlastně, jaký že to měla vztah s tou matkou. A odhaluje ta velká tajemství toho jejich vztahu a zjišťuje, že někdo živý si nepřeje, aby ta pravda byla odhalena. Takže neví, komu má důvěřovat a ještě navíc, to je to zajímavé, ona neví, jestli opravdu nezabila tu matku. Takže ona opravdu si není jistá, takže vy celou dobu sledujete vlastně tu její objevování a třeba to skončí tak, že zjistí, že tu matku opravdu zabila, kdo ví. No a prolínejí se tam ty dvě perspektivy, to vyšetřování, vlastně to objevování té paměti a té její minulosti. Takže myslím, že velmi zajímavá knížka a nevím, třeba tam bude moc ovládat tu elektřinu, to nevím. Já tady vidím ještě dotaz na Lucy Foley a protože za námi vidíte knihu Štvanice. Od Lucy Foley teďka na podzim vyšla další kniha, Seznam hostů, takže pokud se vám líbila Štvanice, můžete si přečíst tu. A já si teďka úplně nejsem jistá, jestli je v překladu i další kniha, ale rádi bychom, protože to je skvělá autorka, která píše jako po vzoru Agáty Christie, což já naprosto miluju. Štvanice a Seznam hostů určitě si taky připište na seznam, pokud jste náhodou těmhle knížkám ještě nenašli cestu. Je-li tam co vydat, tak je velmi pravděpodobné, že ta další knížka od autorky bude vycházet u nás. Je velmi, velmi pravděpodobné, protože to je skvělá autorka. Tady se někdo ptá na Kenny Mariskalkou, vydržte, tato autorce se taky dostane. Tak a pokud se nepletu, tak další knížka už není moje. Je moje. Perfektní manželství, to je tak trošičku právnický thriller. Je to autorčin debut a co mě zaujalo, když jsem si o téhle knížce hledala informace, tak přímo na stránkách té autorky jsem se dočetla, že už jsou prodaný filmový práva na tuhle knížku. Asi se není čemu divit, protože když si tu knížku dohledáte třeba na Goodreads, tak má 25 000 hodnocení a 4 hvězdičky.
Takže to svědčí o tom, že ta kniha je velice oblíbená v zahraničí a mě osobně ten děj zaujal taky a plánuju si ji přečíst. Je to o tom, že tady hlavní postava Sana Morganová je úspěšná a mocná právní zástupkyně ve Washingtonu DC, má život, který si vysnila a to samé se ale nedá říct o jejím manželovi Adamovi. Je to spisovatel. Je to spisovatel, ale bohužel se mu moc nedaří v jeho kariéře. A ještě ke všemu se v tom vztahu se Sarah začne nudit, protože ona je samozřejmě pořád v práci a nemají na sebe tolik času. Chudák. Takže Adam si najde milenku. Chudák. Naprosto pochopitelně. Najde si milenku Kelly Summersovou, se kterou tráví čas v druhém domě, který stojí v takové oblasti, která je plná lesů. A jednoho rána se mu úplně přetočí život vzhůru nohama, protože ta Kelly je nalezená mrtvá právě v tom domě. Kelly. A co je? Je mi líto Kelly. Kelly. Já jsem doufal, že to dopadne jinak. Jasně, chudák Sarah, ale... No a Sarah je, prosím vás, ještě tak hodná, že se potom ocitne v roli obhájkyně svého manžela a rozhodne se ho z toho vysekat. A vlastně během celého toho děje není úplně jasný, jestli to ten Adam udělal nebo neudělal. On samozřejmě tvrdí, že Kelly nezabil, ale až do samotného konce nevíme, jak to bylo. A ten konec je opravdu velice překvapivý. Úplně... se mi vybavil teďka seriál Měla jsi to vědět. Hmm. Jestli jste sledovali, tak asi možná v podobném duchu to, kdo komu může důvěřovat, tak to by to mohlo být. Což pak je pochopitelné, že tak rychle se prodala ta filmová lomeno televizní práva. Ten příběh je opravdu dost celé jako zamotaný a má fakt perfektní zakončení, takže určitě doporučuji. Já ho bohužel mám už jako vyspoilerovaný, protože jsme si zjišťovali informace o té knížce, ale opravdu doporučuji moje doporučení na tolerance tady z těch všech, co tady mám. Tak a půjdeme dál. Mám tady, je tady dotaz, na jestli se budou překládat další díly Robin Stevens z Případy pro V plus V, to nevím. To není zřejmě. To zřejmě nebude naše série, tím pádem takhle z hlavy si bohužel nevybavujeme. A pojďme na další knížku. A ta je opět má. Dům na pobřeží. To je extrémně zajímavý titul, který si poznačte, protože mám pocit, že v sobě kombinuje jako neuvěřitelné množství žánrů. Je to velmi dobře, velmi, velmi dobře hodnocený mystery thriller, který vyšel v originále v roce 2020, takže je ještě, řekl bych, relativně nový a zavede vás do strašidelného domu na Sicílii. Jako... Ale není to horor, není to horor. Byť často je tam zmiňováno, že jak moc je to strašidelný dům, jo. Je to... Takže možná tam ten horor trochu bude. A je to hlavně velmi dobře vystavený thriller z prvky tajemna. Hlavní postava se jmenuje Eddie a pocítí úlevu. A teď proč? Pocítí úlevu, protože jí zemře tchýně. Anna se jmenovala. Což samo o sobě vzbudí otázku, proč. A ona totiž Eddie, tu svou tchýni, nenáviděla, protože si myslela, že způsobila velkou rodinnou tragédii, která vlastně způsobila rozpad té rodiny. Tam můžu prozradit, že se jednalo o smrt jejího vnuka, tože syna té hlavní postavy, když byl velmi malý. A ona jí právě za to vinila, tu tchýni. A takže byla ráda, když zemřela. Nicméně Anna, té její tchýně, byla zákeřná a zanechala po sobě poslední vůli, kterou vlastně donutí tu svou bývalou švagrovou, řeknu správně? Snachu. Já zde mi nikdy nešlo. To jsou snachu, aby odjela do toho strašidelného domu na Sicílii, což jí hrozně naštve, protože vidí, jak ona s ní manipuluje, i když už není mezi námi. Opět tam do toho trošku ten duchařský aspekt, vnímáte to? A mě to jako fakt strašně bavilo, když jsem o tom četl. Mimochodem, ta obálka vypadá strašně pěkně. A ona se teda vydá na tu Sicílii a ta démonická tchýně neustále tahá za nitky. I ze záhrobí. A ten dům je teda na pobřeží, což máte v tom názvu.
A je to stavení plné otázek. Začnou se tam, ona začne objevovat nějaké fotky, kde jsou nějaké divné postavy z dětství té Anny, ona neví, kdo to je. A někdo nechce odhalit právě tu minulost a kdo ví, jestli to nejsou právě nějací duchové. Oni zřejmě nebudou, ale já mám pocit, že budou. Takže je to hlavně příběh o zradě, žárlivosti, tajemství, je to pak velmi komplexní a v zajímavém prostředí rozhodně, protože ta Sicílie, ten dům na pobřeží té Sicílie, to bude jako fakt dobré. A co jsem koukal na recenze, tak jsou jako super a mělo by to být zábavné. Mě bavilo jenom se jako připravovat na to. My vidíme. Takže doufám, že jsem vás trošku nalákal. Někdo tady píše Shakespeare Hadry. Je to tak. Je to tak. Mně se to strašně líbilo a ta obálka je jako hrozně pěkná a potom to bude vypadat parádně, až to vyjde. Tak a teďka na chvilku se můžete vžít do nás, když my si takhle třeba připravujeme materiály pro to, abychom vám ty knihy mohli představit. A rázem náš list toho, co si chceme přečíst, se prodlouží o takových 30 knih. Takže doufám, že to máte aspoň trošku podobně a že v tom nebudeme sami. No, s tímhle bookstormingem to teda bylo šílený, já mám asi takhle dlouhý seznam, takže... Tak, a máme tu další video pozdrav. Tak, my jsme si pro vás připravili, jak už jsem říkala, pár pozdravů od tváří, které můžete pravidelně vidět na našich bookstormingzích. A jedna z těch milých tváří je i Maruška, kterou najdete na Instagramu jako MyBooks. Velmi milá knihomolka, která píše úžasné recenze, takže pokud někdy budete tápat v tom, co si přečíst, tak u Marušky určitě najdete skvělý tipy na knihy. Tak a já na zase hluku stlumím a jdeme na to. Ahoj knihomolové, tady Maruška z profilu Moje Inbox. Tímto krátkým videem bych vám chtěla popřát nádherné Vánoce a co nejlepší vstup do nového roku 2022. Nevím jak u vás, ale u mě se ponesou tyhle ty svátky ve znamení dočítání všech možných knižních restů. A rozhodla jsem se, že některé z knih vám tady ukážu. První kniha, do které se určitě pustím, je Země divu od autorky, která napsala Dětské zoubky. A Dětské zoubky se mi neskutečně líbily. Byla to jedna z prvních knížek vlastně na to thrillerové téma, které jsem četla a strašně mě to bavilo, takže na tuhle tu knížku jsem moc zvědavá. Také bych se chtěla pustit do Krámku se starožitnostmi, což je kniha, která se zabývá cestováním časem, takže téma, které mě neskutečně zajímá. No a to celé bych chtěla zakončit takovou romantickou tečkou, takže se pustím do Prudkého vzletu, což je pokračování Strmého pádu, což je romantická kniha, která se zabývá vážnějším tématem a strašně se mi to líbilo a bavilo mě to. No a také bych se chtěla pustit do knihy Truly. Takže tohle to je taková moje malá sbírka toho, do čeho se chci pustit. Doufám, že vaše svátky budou stejně tak klidné a pohodové, jaké si je plánuju já a zatím se mějte krásně. Ahoj. Tak, děkujeme Marušce, že se k nám takhle připojila vzdáleně a pojďme pokračovat v naší prezentaci. Je to tak, my teďka začneme tituly, které budou vycházet pod značkou Phobos. Katko, ty to zase tentokrát odpadáš. Tohle, pokud se nepletu, tak by měl být jedno z největších vlastně oznámení vašich životů. Je to tak. A než Katka začne povídat o tom, proč si půlnoční knihu musíte přečíst, a já s ní souhlasím, tak vy, kdo jste obdrželi bookstormingový balíček, tak teď se v něm můžete pořádně pohrabat, protože někde pod tím PFkem a knihou Můj první polibek a pod čtenářským diářem na vás čeká právě recenzní tisk téhle úžasné záležitosti. Nikde. Půlnoční knihovna. Tak, půlnoční knihovna. Řekla bych, že patrně nejdůležitější titul Zimy i jara našeho nakladatelství. Já jsem byla jeden z prvních čtenářů tady s Kateřinou a s pár dalšíma kolegama. Hned jak nám přišly recenzní výtisky, strašně jsem se na tu knížku těšila. A musím říct, že splnila a možná i předčila moje očekávání. Je to kniha od Matta Haiga, což je bestsellerový autor, možná ho znáte díky knize Důvody, proč zůstat naživu. Ještě třeba i Chlapec, kterému říkají Vánoce, tam myslím přeložená nebyla v češtině, jestli se nepletu, ale na Netflixu je teď zfilmovaná verze, takže kdybyste chtěli si doplnit
nějaký jako informace o autorovi, tak doporučuji i tenhle ten film. Je to jeden z nejlepších vánočních filmů, který teďka na Netflixu najdete, pokud máte třeba děti a hledáte něco, něco, na co se jako celá rodina podívat, tak tohle je skvělý film. Já jsem se právě koukala, že je docela slušně hodnocený, takže ho mám taky na seznamu vánočních filmů. Tak a jinak autor je Brit, narodil se v roce 75. Je to britský autor. V dubnu. To jsem si vymyslel, ale bylo to určitě rok 75. Plus, minus 5 let. My používáme totiž data, jak divadlo Jary Cimrmana. Ale Katko, ty nám teďka musíš povědět, proč ta kniha je tak strašně úžasná. Ona má opravdu neuvěřitelně, jako pro ty z vás, kteří mají rádi knihy, tak je to extrémně atraktivní zápletka. Podle mě tohle by měla být knížka, kterou prostě si přečtete a budete se k ní vracet a budete jí milovat. Dneska je to tak. A Kateřina to teď popíše. Katko, popiš to. Tak... Hlavní postava je tady Nora Seedová, která má život úplně na nic. Těch prvních 50 stran knížce je opravdu velká depka, protože ona vlastně během jednoho dne dostala v práci padáka, padlo jí doučování na klavír, umřel jí kocour, potkala se v trafice se svým známým, který jí vyčetl, že tehdy skončila v kapele. A díky ní on je na mizině. Ano, ona prostě opravdu... ten život předtím jako nebyl nic moc a během tohohle toho dne jí dojde, že vlastně ten život neumí žít a že je to vlastně úplně zbytečná snaha, že už tady na tom světě nechce být a rozhodne se, že svůj život ukončí. To je prvních 50 stran. A pak se to zlomí a přijde takový strašný emoční sešup, podle mě. Že doteď by se vůbec nezdálo, proč to je pod Fobosem, že jo? Ano. Ona totiž, ta Nora, se ocitne na takovém zvláštním místě mezi životem a smrtí v půlnoční knihovně. Což je knihovna, kde se regály knih táhnou do nekonečna. Všechny jsou zelený nebo mají různý odstín zelený barvy. A ta Nora vůbec neví, proč se tam ocitla a vůbec kde se to nachází. A setká se tam s paní Elmovou, s knihovnicí, kterou zná ze svých studentských let. A paní Elmová jí teda vysvětlí, že každá kniha v té knihovně je jeden nořin život v jiném vesmíru, který je ovlivněn jinými rozhodnutími, než která učinila v tom původním životě. Zdá se to možná trošičku složitý, ale myslím si, že se velice dobře zorientujete v tom ději. No a ta Nora má tedy příležitost si... vlastně vybrat jakýkoliv život, do kterého by chtěla nahlídnout. A pokud si jí ten život bude líbit a pokud bude na 100% přesvědčená, že je to ten šťastný život, ve kterým by chtěla žít, tak v něm taky zůstane a na tu půlnoční knihovnu postupně zapomene. Takže ta Nora si postupně vybírá různý ty knížky, různý ty životy. Vybere si třeba život, kde se rozhodla neskoncovat s plaváním, takže se ocitne v těle sportovkyně. V těle vlastně ocitne se v tom těle, kde je jako olympijská hvězda a co je na tom vtipný, co jsem ještě neřekla, je, že ta Nora má to svoje původní jako myšlení, že to je prostě vědomí. To svoje původní vědomí, takže když se ocitne v tom těle ty jiný Nory, tak pořád smýšlí jako ta původní Nora a vlastně si o sobě musí všechno dohledat. I vlastně jako jména lidí, se kterými se zná, a je to vlastně taková vtipná improvizace, protože ona se sice ocitne ve svém nějakým alternativním životě, ale vůbec nic jako o sobě neví. No a pak je tam jako spoustu dalších scén, kdy ona třeba se ocitne na vyprodaném koncertě a je hudební hvězdou, ale nezná texty těch písniček, což je taky takový vtipný moment, nebo se ocitne na lodi, která míří k ledovci a je tam jako provádí tam výzkumy a ona je glacioložkou. Můžete do toho zkusit. Co dělá glaciolog? Glaciolog je polární výzkumník, který zkoumá globálně jako oteplování a vliv na planetu a na tání ledovců. Je polárník dobrodruh. Prosím vás, to je můj úplně nejoblíbenější život, který v té knížce je, protože ona se probudí v minus 20 stupních na té lodi, je strašná zima, neví, kde je, neví, jakou řečí mluví ty lidi okolo ní, ani vlastně co dělat, protože druhý den má začít vlastně, nebo když se probudí, tak má začít ten výzkum. A ona samozřejmě vůbec jakoby neví, co tam
zkoumá, nestudovala to, nemáte znalosti. A zároveň si ten den vytáhne, jak oni říkají, nejkratší sirku. A to znamená, že to je člověk, který jde na hlídku proti ledním medvědům. Takže dostane do ruky nabíračku a hrnec a zároveň i pušku. A když se blíží lední medvěd, tak ona musí třískat do toho hrnce, aby toho medvěda prostě zahnala tím zvukem. A když se jí to nepovede, tak samozřejmě proto tam má tu pušku. A takové jako lední medvěd, to není úplně mrzlivý zvířátko. Takže když zrovna jako vůbec nevíte, kde jste se objevili a čeká vás hlídka proti ledním medvědům, topovka. To byla hodně vtipná scéna. No, ona takhle vyzkouší hodně životů. Je jich tam popsáno opravdu dost. No a ona, ta Nora, vlastně zjistí, že žádnej ten život není úplně takovej, jaký by chtěla. A pořád vlastně hledá dál, pořád sahá po těch dalších knihách. A my vlastně až do samotného konce nevíme, jestli ona si ten správný život vybere. A nebo jestli se v té knihovně rozběhne čas a všechno se tam zboří a zmizí knihovna i ta samotná Nora. Tam já jenom doplním, že ano, to téma posmrtného života a té volby, která ovlivňuje náš život, se objevuje v literatuře velmi často, případně i ve filmu, takže to je velmi atraktivní téma, které třeba jste mohli se ve Fobosu už se s ním setkat v knížce 10 000 životů. Případně někde psal, pokud se napadl. Ano, bylo to tady zmíněno v chatu, za to děkuju, ale případně i v druhé šanci. Ono je to fakt zajímavé a extrémně atraktivní pro ty spisovatele, ale zároveň pro čtenáře. Takže případně i najdete velké množství povídek, které ani nemusíme nutně považovat za fantastiku, a je to nějak, nějakém tom vypořádání se s tou vlastní smrtelností a neodvratností těch voleb, které děláme každý den. Takže to jsou skvělé knížky a rozhodně to patří i do světovky a do toho Zlatého fondu literatury. Je to tak. Já jsem k tomu chtěla doplnit jenom to, že to je přesně ta knížka, která je jako mainstreamová a je velice lehko čitelná a hrozně vás to čtení baví, ale na druhou stranu rozebírá takový téma, že vy máte samozřejmě potřebu hodnotit i svoje rozhodnutí a uvědomovat si, že stačí, že vlastně nikdy není na žádný rozhodnutí pozdě a můžete žít úplně jakýkoliv život si představíte. A zároveň Katka říkala o těch nekončících regálech knih, kde jsou všichni v odstínech té zelené, jedna je limetkově svítivě zelená, jedna je jako tmavě zelená, jako jehličí, ale je tam jedna důležitá kniha a to je téma, který mě na té knize zaujalo taky dost a to je jedna kniha, která není zelená, která je šedivá, která je obrovská a těžká a je to kniha Výčitek. A v té knize je všechno, co si kdy Nora vyčítala, všechno, čeho kdy litovala. Je to tam úplně od nejmenších maličkostí, jako třeba, že nešla v pondělí ráno cvičit, až po věci typu, že neřekla nikdy tátovi, jak ho má ráda a podobně. Takže to je taky něco, nad čím třeba já osobně jsem se zamýšlela a hrozně mě to bavilo při tom čtení myslet i na takovýhle věci. A já doufám, že právě ta knížka vám přinese nejen tu zábavu a tu fantastiku, ale právě i nějaké zamyšlení nad svým vlastním životem. A myslím si, že to je přesně taková knížka, která se dá číst několikrát, protože v ní třeba po každý objevíte něco trošku jiného. Má malinko přes 300 stránek, takže to není žádné tlusté čtení. A je to hodně svěžné. Je to velmi, velmi, velmi svěžné. V tom se ukazuje zase ta řemeslná zručnost toho autora, že opravdu ten příběh nenatahuje, protože tohle by mohla být knížka na 10 svazků, úplně bez problémů. Tak, promiň, že jsme ti do toho takhle skočili. Tady už nám někdo píše, že jsme sice nadšení, ale že už toho možná říkáme moc. Říkáme to, asi ne, myslím si, že... Musíme vám nastínit, s jakým principem ta knížka pracuje, protože to je na ní hrozně důležitý. Nemělo by vám to jako zkazit vůbec ten zážitek. To, jsme tady řekli, tak spoilery nebyly. Nebojte se. Tak a pojďme na další titul, ale myslím si, že jsme vás přesvědčili, že tohle je... Prosím, přečtěte si. Skvělá knížka. A už je předprodej spuštěný, je to tak? Je to tak. Takže můžete... A vy šťastnější, kdo jste dostali bookstormový balíčky, tak se do ní můžete hned večer pustit. A budeme se moc těšit na recenze. Tak a pak je tu knížka, kterou jsem si tady vzala do režie já. Vychází 16. února pod značkou Fobos a autorkou je norská spisovatelka Camilla Brooks. Já vám teďka povím jeden takový příběh, ale pozor, to není příběh jen takhle daleký, je to skutečný příběh, který se skutečně stal. Je o Belle Guinnessové, která na přelomu 19. a 20. století emigrovala společně se svým manželem z Norska do USA. A v Chicagu si otevřeli obchod s oblečením, ale tomu obchodu se moc jakože nedařilo a taky tak nějak záhadně asi rok po tom otevření vyhořel.
No a byl s manželem schrábli pojistku, ale 3 roky na to zemřel i její manžel v den, kdy mu končila životní pojistka. To už zavání takovou trošku jako blbou náhodou. Policejní lékař konstatoval, že byl otráven, ale rodinný lékař policii přesvědčil, že zemřel na srdeční slabost. Tím pádem Bell dostala peníze a se 3 dětmi se přestěhovala na farmu v Indianě. A záhy se opět vdala za místního řezníka. Týden po svatbě zemřelo dítě, které si řezník přivedl ze svého předchozího manželství a sám zahynul o 2 roky později. A údajně na popáleniny, když na něj spadl v kuchyni hrnec, ve kterém se vařily párky. Policejní lékař však našel při pitvě opět stopy jedu. Bell však zahrála roli zhrzelé vdovy tak dokonale, navíc byla těhotná, takže opustila soudní síň jako svobodná nevinná žena a jako bonus dostala další životní pojistku. No a záhy se v místních novinách začaly objevovat v rubrice Vážné seznámení takové inzeráty typu: žena vlastnící prvotřídní farmu hledá spolehlivého muže a partnera. Je třeba něco peněz kvůli zesílení bezpečnosti farmy. No ale muži, kteří v reakci na tyhle inzeráty jeli na obhlídku nevěsty a farmy, tak záhadně mizeli. Jeden z nich si před návštěvou vyměnil z Bell několik vášnivých dopisů a poslední dopis od jeho vyvolené končil větou: přijeď připraven na to, že zůstaneš už navždy. A přesně touhle Bell Guinnessovou je inspirován román V zahradě záštěv. Co na to říkáte? Že je obrovské štěstí, že nežila v době Tinderu, protože to by bylo... To by bylo extrémně divné. Ona, vezměte si, co všechno zvládla jenom prostě s inzerátama v místních novinách. Jo. Já, pokud se nepletu, že tady bylo to i v chatu, mě psal, že to připomíná true crime, což je prostě extrémně populární žánr. Tohle by ta knížka, když tak mě oprav, je inspirovaná tím skutečným osudem, tou první masovou vražedkyní ve Spojených státech, která je aspoň zdokumentovaná. Je to tak. Podle redaktora, jmenuje se Marek Smitka, najdete ho když tak na Instagramu, on hodně často pro nás rediguje knížky a zároveň i o nich píše takové krátké recenze. Tak řekl, že tenhle příběh má všechno, co má dobrý příběh mít. Je v něm kruté dospívání, nějaká ta láska, nepřízeň osudu a krev, hodně krve. Tohle všechno bylo už mnohokrát celkem pěkně popsáno. Co ale dělá tuhle knížku opravdu unikátní, to je sonda právě do duše téhleté Bell Guinnessové. Ve skutečnosti totiž nikdo neví, kde Bell nakonec skončila. A pozor, vězení to nebylo. Žádný rozhovor s ní taky nikdo nikdy neudělal. O to úžasnější je, jak dokonale autorka Camilla Bruce vystihla její přemýšlení. Vlastně se z toho zhostila tak dobře, že to ve čtenáři vyvolává určité podezření, jestli náhodou sama něco netají. Takže je to vlastně novinka v té naší už pestré paletě hororových knížek, která nám otvírá trošičku zase jiné stránky literatury, protože tady máme, je to období, je to historie, ano. Máme to inspirované právě skutečným příběhem, máme to z pohledu té vražedkyně, takže je to něco, co se těžko přirovnává k jiným knížkám a doufám, že to bude mít úspěch u čtenářů, protože potom se dá hledat třeba aspoň v té rozvoji v té severoamerické literatuře obrovské množství podobně napsaných knížek a mohlo by to být velmi zábavné to vydávat, protože jako minimálně ta obálka je teda jako hrozně ta je úžasná, to jako nemůže být lepší. Tak. Je nádherná. Tak jedeme dál, abychom to vůbec dneska všechno stihli. Tak, Píseň přežití. Jo, to mi bylo líto, že jsem nemohl představit já. A tak mě když tak doplníš. Já tě když tak doplním. Já ji budu držet. Já budu stojánek. Tak, Píseň přežití. To je kniha od patrně jednoho z nejúspěšnějších autorů moderního amerického hororu. A možná ho znáte díky knize Hlava plná přízraků. Ta vyšla pod knižním klubem v roce 2016. A držitel Bram Stokerovy ceny. Ano, to jsem chtěla říct taky. To je správně. Je to kniha, který se u nás věnuje redaktor, který řeší jenom fantasy a sci-fi, protože to je opravdu lahůdka, takže to má i takhle speciální redaktor na práci. A jak když jsem si o této knižce hledala víc informací, tak jsem si v recenzích všimla, že se lidi dohadují o tom, jestli to je nebo není zombie horor. My jsme to diskutovali i na redakční radě, když jsme se rozhodovali, jestli tu knížku budeme chtít vydat, pokud se nepletu, tak tam byla tato diskuze. Protože
Tady jde vlastně o virus, který je podobný vzteklině, postihuje lidi i zvířata. Má strašně krátkou inkubační dobu, ty příznaky přijdou hrozně rychle a v případě, že vás někdo nebo něco kousne, tak musíte vyhledat pomoc co nejrychleji, což v této době jde strašně těžko, protože nemocnice už jsou plný a vakcín je málo. Takže si dovedete představit, jak v lidech propukla hysterie, jak propadly panice, jak se celá ta společnost hroutí. No a my tady během velice krátkého časového úseku sledujeme příběh dvou žen, doktorky Ramoli, což je dětská lékařka, které zavolá její kamarádka Natálie, která je v 8. měsíci těhotenství, která se ocitla v docela prekérní situaci, protože její manžel byl zabit a ona sama byla pokousaná, takže se opravdu rychle potřebuje dostat do nemocnice. A vlastně celý to závisí na tom, co všechno je ochotná ta Ramola pro tu svoji přítelkyni udělat. A sledujeme vlastně příběh těch dvou žen v tomhletom, na pozadí tohoto děsivého příběhu, jak si s tím vlastně poradí. Chceš nějak doplnit? Já si nevím moc jak. Je to, pokud se nepletu, je to série, pokud se nepletu? Myslím si, že není. Není. Jo, totiž on má autor, jo, to se taky pamatuju, že jsme řešili, protože on, ty jeho knížky vychází s strašně podobnými obálkami, takže nás to trošičku zmátlo. Že ty knížky opravdu vychází jako vizuálně, vypadají strašně podobně, ale mělo by to být obrovská pecka, strašně čtivé a ten autor je výborný, takže doufám, že knížka zarezonuje, aby jsme mohli pak vydávat právě další, tady ty dospělé, hororovější, ale zároveň extrémně zábavné knížky, protože tady ty knížky nejsou nic jiného, než že vás baví číst každou stránku, sledujete ten rychlý děj a je to něco, po čem by třeba Netflix okamžitě jako šáhl, protože to chcete sledovat i v podobě nějaké minisérie nebo filmu. Takže je to čtení spíš pro dospělé, a trošičku víc i cílíme na ty mužské čtenáře, což jsem viděl tady v chatu, protože to jsou zrovna knížky, které oni hledají a to je dobře. To je dobře. Tak, jdeme dál. A to je moje kniha. Prosím vás, tohle je velká kniha. Já jsem se na ní strašně těšila. Bylo mi hrozně líto, že jsme její vydání museli o trošičku posunout, protože ona původně měla být už na podzim. Na druhou stranu, takováhle věc se zaslouží úplně tu největší péči, jakou jí můžeme dát. A tudíž prostě to bylo nezbytné, abychom vám ji představili v té parádě, ve které teďka vyjde konkrétně 19. ledna. Vyjde pod značkou Phobos a je to antologie strašidelných a hororových příběhů z per významných britských a amerických autorek. Najdete tady třeba Mary Shelley, což určitě všichni víte, že je autorka Frankensteina. Zvětšil jsem vám ji, ať si užijete prostě, protože to je opravdu důležitá. Nebo tam najdete i Louise May Alcottovou, kterou znáte jako autorku Malých žen. Je to kniha, která vyjde v nádherné vazbě, v trošku větším formátu, stejně třeba jako byl Drakul. A před tou každou povídkou najdete takové krátké autorovo povídání, které vám tu osobu autorky trošku víc přiblíží a navíc vám ji zasadí do takového historicko-literárního kontextu. To znamená, že to je i takový přidaný bonus, pokud jste třeba některou z těch autorek neznali, nebo jste ji znali v úplně jiném žánru. To si myslím, že je strašně důležité, že opravdu tam poznáte autorky, které nás ani nenapadlo, že třeba psali nějakým způsobem hororové, nebo ducharské, nebo děsivé příběhy, povídky, což je, řekl bych, jedna z hlavních devíz této publikace. Je to tak. A já teďka si na chvilku vypůjčím tady úvod knihy, který pro vás připravil autor Graeme Davis, stejně jako ten výběr povídek v této hvězdné antologii. A ten tu píše: v 17. a 18. století vycházely takzvané knihy o dobrém chování, které radily rodičům, zejména otcům, jak vychovávat děti, zejména dcery, a podporovat v nich uhlazené mravy a zdvořilost. V těchto knihách se nešetřilo inkoustem, když došlo na líčení morálně rozkladného účinku populárního čtiva. Romány a obecně všechny formy populární prózy údajně rozněcovaly city do nezdravé míry, probouzeli ve čtenářích falešná očekávání ohledně života a pozor, vštěpovali jim pomílené hodnoty a přílišné holdování senzační četbě bylo jistým krokem na cestě ke zkáze.
Jestliže už pomyšlení na ženy čtoucí romány vyvádělo muže z míry, pak byla představa žen co by autorek ještě nesnesitelnější. Mnohé autorky, včetně sester Bronteových, se proto rozhodly vydávat svá díla pod mužskými pseudonymy a další používaly pouze iniciály, jako třeba o 200 let později J.K. Rowling. V jejich povídkách můžeme najít stopy vzteku, pramenícího z nefunkčních manželství, přetvořené do příběhu o krvavých vraždách, nebo pomstychtivé duchy strašící ty, jejichž zločinům čelily ženy v dané době dnes a denně. Píše tady taky, že je patrné, že mnoho žen vyniká v promyšlenější psychologické formě hororové povídky, kde se krvavé výjevy a sadismus, jaké najdeme v díle některých spisovatelů mužů, objevují pouze zřídka nebo vůbec. Možná vůbec nejzajímavější a nejpřekvapivější jsou povídky autorek, které se natolik proslavily svými díly v jiných žánrech, že jejich výlety do světa hororu upadly téměř v zapomnění. Řada autorek v tomto výboru tvořila napříč žánry a právě v tom spočívá možná největší rozdíl oproti jejich mužským protěžkům. Spisovatelé jako Edgar Allan Poe nebo Lovecraft měli sklon setrvávat v tom svém žánru a svědomitě čtenářům servírovali to, co jim přineslo slávu a samozřejmě i peníze. Oproti tomu mnohé dámy, jejíž díla zdobí stránky téhle knihy, psali to, co se jim líbilo a překračovali hranice a mísili si žánry podle toho, jak si to žádal ten daný příběh. Odmítali se nechat omezit společenským ideálem ženské noblesy a stejně tak se zdráhali přijmout literární omezení, která jim vnucovala. Měli zkrátka chuť psát děsivé povídky a tak to udělali. A přesně to najdete Královna hrůzy. A co je strašně důležité, úspěch tady té knížky může znamenat, že v obecné rovině se víc budeme dívat na sbírky povídek a nejenom hororových, ale třeba i hororových, protože sbírky povídek v rámci celkové knižní produkce vychází strašně málo. Že mnoho čtenářů prostě nechce z nějakého důvodu číst povídky, byť je to absolutně fantastický žánr, který sám o sobě může často být mnohem návykovější než ten ty dlouhé x set stránkové romány. A věřím, že když by tady ta knížka uspěla, tak potom se rozhledneme po celém světě a budeme hledat další podobně skvěle udělané povídky, takže je to pro vás i velká výzva. Úspěch tady té knížky může pomoct celému tomu povídkovému žánru. Takže povídkovému šílenství. Přesně tak. Tak těšíme se na to moc. Tak, tady už několik z vás píše, že by ocenili krátkou pauzu. Já se podívám do našeho programu, jak na tom jsme a kam by se ta pauza nejlépe hodila. Ale teoreticky, dřív než začneme s naprostým fenoménem, a to je Darcy Coates, tak bychom možná mohli odpovědět na některé dotazy a dát takovou krátkou pauzu, abyste se i vy mohli třeba občerstvit, nebo se dojít pro nějaký nápoj, nebo si třeba odskočit. Co vy na to? Tak necháme stream, že bychom nechali stream běžet a dáme 5-minutovou pauzu? Já bych to tak udělala. Dobrá, takže máme 17.12, dáme 5 minut, už píšete, že dáme 5-minutovou pauzu. Já tu zvětším obálku, vypnu zvuk a za 5 minut jsme zpátky. Můžete se zatím kochat.
Jsme zpět. Já se přiblížím k mikrofonu, aby halo, jsme zpět, můžete se vrátit k svým přístrojům, televizím, gramofonům, čemukoliv, kde nás posloucháte. A my se pokusíme trošku zrychlit, nicméně ty knížky jsou často tak zajímavé, že ono tak úplně jako nejde zrychlit, protože bychom neřekli, jak moc se nám líbí. Takže a vám a já věřím, že ten čas je optimální, začali jsme ve 4, takže... My hlavně doufáme, že už všichni máte nakoupené dárky, zabalené dárky, napečeno, vyzdobeno. Teď už máte nohy nahoře a můžete se na nás koukat a užijte si to, co nás čeká. Máme nějakou hodinu 15 po začátku streamu, takže můžete zase vzít ten stream, nazdílet ho třeba, hodit to na Instagram, že se díváte, že stále, ať nám sem naletí ještě hodně sledujících, to by bylo super, takže jestli najdete 10 sekund na to, najdete, prostě to udělejte, nazdílejte to, to zvládnete. Tak. A teď jdeme na další titul. Výkřiky v temnotě. Jestli se nepletu, tak tím uzavíráme naše fobosí okénko. Nic dalšího už tam není. Tak výkřiky v temnotě jsou druhým dílem série Černá zima. Aktuálně ta série čítá 4 knihy, možná ještě nějaký přibydou, protože známe Darcy, ta píše 3-4 knížky ročně. Ano. A pokud jste četli první díl Hlasy v bouři, tak mi asi dáte za pravdu, že je to horor s takovým trošičku přesahem do post-apa až jako fantasy. V tom prvním díle se Claire po autonehodě, na kterou si nepamatuje, ocitá v domě mladého Dorana. Je to místo bez telefonního signálu, venku zuří pánice. A... Možná do ní blesk jí zasáhne. Blesk v zimě. Jenom tam sněží. Zimní blesk. Jsou bouřky v zimě? No, to jste nevěděli. Bouřky v zimě jsou relativně běžné. Něco o tom tolik nemluví. Pokračuj. Dobře. A mezi těmi dvěma se začne utvářet takový zvláštní vztah. Claire tomu Doranovi začne věřit a Doran tý Claire naopak zase zpočátku moc ne, protože Claire tvrdí, že v tom domě slyší divný zvuky a vidí znepokojující stíny, který Doran nevidí. A tady je zvláštní, že zatímco v těch knihách, u kterých jsme u Darcy zvyklí, tak většinou jde o nějaký dům, že jo, kde je nějaký duch nebo prostě nějaký podivný stvoření. A tady je těch děsivých stvoření víc a jsou venku a číhají tam na lidi. A v tom druhém díle je pokračování toho života Dorana s Claire v tom domě, kdy oni jsou tam vlastně zavření, bojí se vyjít ven, protože venku právě číhají ty děsivý stvůry, dochází jim zásoby a Claire se konečně podaří spojit se svou sestrou, která je v nějakém podzemním bunkru a ta se jí svěří, že jim teda dochází vzduch. Ale ať ani nenapadne tu Claire vycházet z toho relativního bezpečí toho domu a ať zůstane tam, kde je. No a Claire to samozřejmě neudělá a společně s tím Doranem se vydají ven, aby se pokusili tu její sestru zachránit. Pro ty z vás, kteří čtou Stephena Kinga třeba, tak s tou můžete cítit trošku mlhu. Mlhu. Ano, když tak můžete napsat do komentářů. Já opravdu z toho cítím hodně jako mlha feeling. Je když taky film, který vám to potvrdí, můžete si ho pustit dneska večer. Okay, vánoční hodin. Takže to je pokračování Černé zimy. A jestli mi překlikneš na další slide, tak jsme chtěli ještě nastínit, že v dubnu vyjde 7. díl série Strašidelné domy. A bude to strašení v domě Rookwoodu. Já tady mám taky originál. Je to originál? No, originál. A pokud se nepletu, tak v tom našem českém překladu zase budou ilustrace. Ano, určitě, tak. Ano, budou. Vy na obrazovce vidíte těch předchozích 6 dílů, protože 7. díl ještě nemá úplně finálně vymazlenou obálku, takže to najdete v nejbližších dnech na knihy Dobrovský. Ale, co Katka už správně řekla, že ten 6. díl měl v sobě originální české ilustrace a ten 7. na tom bude
Stejně tak, řekla jsem správně. 6. 7. Je to tak, je to tak. A tím se nám pomaličku blíží tato série strašidelných domů ke konci. Co budeme dělat? My samozřejmě máme v plánu vydávat všechno o Darcy, takže proto jsou započaty i tyto nové série. Ona Darcy píše pak i nějaké sci-fi horory, takže i na to se chystáme samozřejmě. Ale potom u těch hodně úzkých knížek, tak asi můžu prozradit v té sérii Strašidelné domy, tak je možné, že dokonce budeme spojovat i nějaké třeba do jednoho svazku, aby jsme nevydávali opravdu nějaké často 80-stránkové publikace, takže uvidíme, ale ono je dost možné, že Darcy nám napíše pak nějaké knížky, třeba jenom pro české publikum. To by bylo jako super. To je strašení v, době no, v domě Nováku. Tak, tak a tím... Tu máme další video pozdrav. Ano, máme tu video pozdrav od Dáši, kterou znají hlavně naši redaktoři, protože Dáša se stará o náš blog a tím pádem je má tak trošku na starosti. Dáša sama i píše, takže najdete i její články na blogu, blogu Knihy Dobrovský. A kromě toho ji samozřejmě můžete najít jak na Instagramu Knihy Dobrovský, tak i na jejím osobním Instagramu, kde doporučuje hlavně fantasy, pokud se nepletu. Mm-hmm. A jedním třeba z jejich největších typů asi historicky byla série Medvěd a Slavík. Tak uvidíme, co si pro nás připravila dnes. Tak. Já nastumím a jdeme si pustit Dášu. Ahoj, já jsem Dáša a v Knihy Dobrovský mám na starosti náš dobrý blog, který určitě všichni znáte. A prostřednictvím tohoto videa bych vám chtěla popřát krásné Vánoce, ať si je užijete a věřím, že určitě najdete i nějaký ten čas na čtení. A já osobně budu dohánět čtecí resty, mezi které patří například i knížka Po stopách Jacka Rozparovače, která se odehrává ve viktoriánském období, ve viktoriánské Anglii a to já v knížkách prostě zbožňuju. Potom tady mám velkou chystanou novinku, která se jmenuje Půlnoční knihovna a ta zpracovává téma, co by se stalo, kdybychom se v minulosti rozhodli jinak, což je podle mě úplně skvělé téma. A kdyby mi to náhodou nestačilo, tak bych si chtěla přečíst naší další chystanou knihu Nymfomanka, která zpracovává téma nymfomanie trošičku jinak, než jsou klasické erotické romány, ale z pohledu toho, že nymfomanie je vlastně veliká závislost a psychologická porucha, která lidem ničí jejich osobní život. Jo. A to je za mě vše a chtěla bych vám popřát ještě jednou krásné Vánoce a užijte si dnešní bookstorming. Ahoj! Zvuk je zpět. Dášu, děkujeme. Můžeš zase vrátit k běžným činnostem tohoto času, takže pečení, balení dárků. Teď musela čekat takovou dobu, než na ní vyšel ten čas, takže děkujeme, Dášo. A pojďme pokračovat. A máme tu... Adamovo historické okénko. Ano, mé historické okénko. Máme tu Annu Frankovou Příběh zrady, což by měl být opravdu velmi očekávaný titul pro všechny milovníky historie, vychází pod Pangeou. A pojďme se teda podívat na, řekl bych, velmi zajímavý titul, o kterém jste možná doteď neměli ponětí, že vychází. Kdo zradil Annu Frankovou? V podstatě o tom je celá ta knížka. A vychází ze skutečných událostí, kdy Gerard Kremer, což je autor, nám představuje neznámá fakta o těch odbojových aktivitách, které se odehrávaly v tom období druhé světové války a postupně odhaluje, kdo mohl stát za tím udáním vlastně rodiny Anny Frankové a vysvětluje, jak k tomu došlo. Opravdu je to teď v těch 75 letech, kdy se to odhaluje, byl to velký bestseller v zahraničí, protože to téma je tam samozřejmě velmi živé. A v roce 1941 ten Gerard Kremer senior, jeho otec, dělá místního správce nějaké kancelářské budovy, která sousedí s domem, kde žila rodina Anny Frankové. A vlastně vůbec netuší, jakou roli bude hrát v tom odboji. On se rozhodne vlastně pomáhat těm židovským rodinám. A to byl dlouho, to byl opravdu příběh, který on nikomu nevyprávěl, až když hodně zestárl, tak to vyprávěl své rodině, která pak začala vlastně pátrat po tom, jak to celé probíhalo. No a on i sám kvůli tomu, že pomáhá odboji, málem přijde o život. O těch mnoho let později ten junior, jeho syn a jeho žena Tos, na základě těch rozhovorů s tím jeho otcem a dalšími svědky, to je důležité, zjišťují, že tu rodinu Anny Frankové mohla zradit jenom nějaká Ans van Dijkova,
postava, vlastně takový záporák v tomto příběhu. A on po těch 75 letech vlastně usvědčuje tuto ženu z toho, že ona udala právě rodinu té Anny Frankové, a vysledujete, jak fungoval odboj, jakým způsobem lidé kolaborovali s nacisty, a ukazuje to ty hrůzy druhé světové války a přináší to nový pohled na příběh Anny Frankové, který je samozřejmě celosvětově obecně známý. Původní verze, která vyšla v Nizozemí, byl obrovský poprask kolem té knížky a ozvali se noví svědkové těch událostí, protože ještě někteří žili. A tato kniha, která vychází v České republice, je doplněna o ta svědectví těchto lidí, kteří vlastně se ozvali po tom, co si přečetli tu první verzi knížky. Takže pokud máte rádi historii, literaturu faktů, druhou světovou válku, případně vás zajímá osud Anny Frankové a její rodiny, tak toto je knížka Pod Pangeou, která by se vám rozhodně měla líbit. Tak. Neudělal jsem ani jeden hloupý vtip při představování té knihy. Doufám, že to všichni ocenili. Tak, můžeme pokračovat. Tak, další knihu, kterou tady máme, tak je Žlutý ptášek zpívá. Tady mám taky v originále. Je to teda taky historický román, který se odehrává za druhé světové války v Polsku. Je to taky debut autorky, který je založen na rozhovorech, na cestování, na nějakým historickým výzkumu. Co mi přišlo zajímavé, tak je, že ta autorka v těch svých románech a memoárech často zkoumá téma ticha a zvuku a osamělosti a nějakého spojení. A dělá to proto, protože vychovává neslyšící dcery. A tomhle tématu se teda proto věnuje. Je to kniha, která má poměrně dost vysoké hodnocení, 4,1 na Goodreads. A je to román o matce a její pětileté dceři. Já když jsem si četla, o čem ta knížka je, tak mi to poměrně dost připomnělo Dívku v zeleném svetru. I když tady nemáme celou rodinu, jenom maminku se svou dcerou. A ten román teda začíná v roce 1941, kdy se Róza a její pětiletá dcerka Šira ukrývají v jedné stodole před nacisty. Róza vlastně ztratila svoje rodiče i manžela, když bojoval proti Němcům. Musela utéct na venkov i s tou svojí dcerkou. A jsou tedy obě dvě schované v dost těsném prostoru na půdě stodoly, jsou tam v seně. Pokaždý, když slyší nějaký zvláštní zvuk, tak se opravdu musí do toho sena zavrtat a ani nedutat, aby je nic neprozradilo. A to je samozřejmě hodně těžké pro pětileté dítě a zvlášť pro Širu, protože ona má opravdu velký vztah k hudbě, ráda si zpívá. Takže si vymyslela takového imaginárního mazlíčka žlutého ptáčka, odtud i název té knihy Žlutý ptáček zpívá. A ten ptáček jí nějakým způsobem pomáhá vyvážit tu psychickou zátěž. Ta holčička si s ním povídá, zpívají si spolu a vlastně si představují, co všechno podniknou, až bude po všem. A myslím si, že je to velice emotivní kniha, protože to, co je na tom to nejdůležitější, je ten moment zlomu, kdy se nacisté rozhodnou tyhle ty stodoly vypalovat, takže ta maminka s tím dítětem musí znovu uprchnout a ta Róza stojí pravděpodobně před nejtěžším rozhodnutím v životě, jestli tu svou dcerku poslat do katolického kláštera a tím jí pravděpodobně zachránit, anebo jestli se vydat na další úprk, ale riskovat samozřejmě životy obou dvou. Takže myslím, že velice, velice emotivní kniha. Tak, Katko, v komentářích je napsáno, že se máš tvářit veselej, že se tváříš někdy velmi vážně, máš se více usmívat. Protože ti prý slyším. Tak, a takže Sany to psal. Adamová původně Vítka je vlastně lichotka. Ano, je to tak. A pojďme na další knížku. A pokud se nepletu, tak ta je tma. A vidíte, že se jedná o třetí knížku autora, který získává čím dál větší popularitu mezi českými čtenáři. První knížka, která vyšla, byly Bývali jsme bratři, potom relativně nedávno vyšlo Dvojčata paní Karolíny. Jsou to knížky, které
se odehrávají opět v období druhé světové války. To je téma, které nás v literatuře neopustí nikdy, protože je to téma, které prostě nelze vyčerpat. A tento třetí román je zajímavý v tom, že se odehrává ve třech časových rovinách. Je to historická fikce, takže opět vždycky je to nějakým způsobem inspirováno nějakými skutečnými událostmi. A sledujeme tady opět nacisty okupované Polsko. To je, se odehrává v roce 1939, kdy ten Eli, hlavní postava, jeho ženou právě žije v tom okupovaném Polsku a má tam stavební společnost. Nicméně prostě ta druhá světová válka hodně věcí mění a rozhodně i ta okupace, takže tam dojde k nějaké rodinné tragédii, která vás vlastně následně bude provázet celým tím románem, protože sledujete potom i období roku 1946, kdy už pouze Eli se svým synem žije ve spojenci ovládaném Německu a snaží se zjistit vlastně, co se stalo s jeho ženou, kterou už roky neviděl. No a další, ta třetí časová rovina, což on autor obecně rád pracuje s několika časovými obdobími, ať už delšími nebo kratšími, tak sledujeme období roku 1965, kdy Eli už žije v Chicagu, ale neustále se snaží zjistit, co se stalo právě jeho manželce a byť už to je téměř čtvrtstoletí, tak neustále ho to trápí a zjišťuje tedy, co se odehrálo v tom období okupace. Je to silný, velmi emotivní román od velmi dobrého autora a věřím, že by vás měl zaujmout. A jeho hlavním leitmotivem je tedy ta manželova honba za spravedlností. Tak. Krásně si to reprezentoval, to teda bylo úplně najedničko. Děkuju, děkuju. A máme tu video pozdrav od Karin. Je to tak. My jsme s Karin pro vás včera konkrétně natočili náš poslední díl podcastu, který jsme tady zmiňovali, nalijeme si čisté čtení. A kromě toho nás možná občas sledujete na streamech, takže Karin nám tady natočila takový krátký pozdrav, protože samozřejmě tady taky nemůže být s námi, to by nám tady bylo už strašně moc. Tak a jdeme pustit Karin. A já nás opět... Ahoj, já vás všichni moc zdravím ze svého místa, od kterého vždy provádím streamy, které si můžete pouštět u nás na Instagramu a... Zdravím vás na Bookstorming, doufám, že si ho užijeme i v tomto online prostoru. Chtěla bych říct, že největším objevem pro mě letošního roku, co se týče našeho nakladatelství, byl rozhodně grafický román 1984, což je adaptovaný román George Orwella, který adaptoval a napsal k tomu vlastně jak scénář, tak vytvořil grafickou podobu Matyáš Namaj a extrémně se to povedlo a vřele vám to tímto doporučuji, protože já mám hodně ráda tento román a extrémně mě potěšilo, jak skvěle si s tím Matyáš poradil a jak přijatelné je to v této grafické podobě. Takže to byl můj letošní objev a mám obrovskou radost pro vás. Angličtináře, že to vyšlo v češtině i v angličtině, což je vlastně originální jazyk tohoto románu. Takže pokud jste tak zdatní angličtináři, jako třeba naše Kateřina, tak si to určitě užijete. A přeju vám, ať si užijete tady toto online posezení a ať stále čtete naše knížky a hlavně ať čtete. A budu se na vás těšit ve vůni knih, v rozhovorech, ve streamech a v našem bookchecku. Tak, Karin dlouho mávala, ale nakonec to mávání skončilo. Děkujeme, Karin. A máme tady dotaz z komentářů, jestli bude záznam. My jsme se rozhodli, protože těch lidí, co nám psalo ohledně těch záznamů, bylo hodně, že třeba se nestihnou dívat dnes po celou dobu, takže měl by být záznam uložen minimálně po dobu nějakých 2-3 dnů. Následně bude smazán, aby jsme tu exkluzivitu trošičku dodrželi, pokud se něco nezmění. Ale... My jsme slíbili, že to dělat nebudeme, protože ta událost je unikátní právě v tom, že na nás koukáte takhle živě a živě slyšíte všechny naše vtipy a všechny ty informace. Na druhou stranu musíme trošku udělat kompromis, protože těch lidí ohledně záznamu se ozvalo opravdu strašně moc. Takže na pár dní to tady pro vás necháme a pak
S největší pravděpodobností to navždycky zmizí. Tak, pokud to nebude mít na časov 97%, pak by to byla opravdu jako škoda takový klenot odstranit. A pojďme dál, dostáváme se k světové literatuře? Ano. Je to tak? Ano, dostáváme se tady k takové mé obsesi. Já jsem si tady udělala takovou vlastní kategorii celou. Vy možná víte, že já jsem byla člověk, který velmi loboval za vydání Daisy Jones. Byla jsem strašně z toho nadšená a do té knihy jsem se neskutečně zamilovala. No a pokud jste třeba stejně jako já, pak po přečtení Daisy Jones pátrali po podobných titulech, které byste si mohli přečíst, tak často se v takových doporučeních objevuje právě, jaká byla Cassidy Holmesová. V originále The Unraveling of Cassidy Holmes bude vycházet 2. února pod značkou Kontrast. Napsala ji Elisa Sloan, což je americká autorka s japonskými kořeny. Narodila se v Texasu a jako malá byla posedlá čtením knih a drbů o celebritách, takových těch bulvárních plátků. A tato kniha je jejím debutem. Kniha v kolegím nakladatelství samozřejmě i posléze nás zaujala, protože právě ten příběh má velmi podobnou příběhovou linku jako slavná Daisy Jones. Odehrává se na přelomu tisíciletí. Cassidy Holmes je taková drzá Texasanka, která se stane členkou dívčí popové skupiny Sassy Gloss, to znamená je jednou z Glossies, jak se jim přezdívá. A tahle skupina se stala naprostým fenoménem. Idolem mnoha mužů i žen. Ty jejich osudy a životní dramata plnila stránky novin a bulvárních plátků po celém světě. Tady se dostáváme ale k drobnému rozdílu oproti Daisy Jones, protože Cassidy je mrtvá. Proto říkám, že Cassidy Holmes není úplně přesnou kopií. Daisy Jones je to dosti odlišné pojetí a dosti originální. Každopádně pořád tady sledujeme osud mladé dívky omámené slávou. Jaké je to období toho přelomu tisíciletí? Jak přelomu tisíciletí? Ne, to se odehrává někdy konkrétně do tisíce, ne? Ano, 2002. No, tak to je přelom tisíciletí toho předchozího, toho nového. Ano, je to tak. Já jsem to prožíval v té době, tak mě zajímalo, jak to v té knižce jako působí, že mi to připadá jako taková jako doba strašně zajímavá. Plus to hrála těsně po 11. září, jestli to třeba má nějaký vliv na ty Spojené státy. To asi úplně ne. Tady se točíme opravdu kolem toho hudebního průmyslu, takže takovýhle jako další historický podrobnosti tam úplně zahrnutý nejsou, ale přesto si myslím, že ta atmosféra je tam vykreslená naprosto bravurně. Pokud jste třeba hudební fanoušci, opravdu vás baví číst i takovýhle časopisy, který řeší ty životní osudy různých zpěváků, nebo jste třeba četli někdy nějakou biografii nebo autobiografii dokonce zpěváku, tak tohle si myslím, že by vám mohlo být blízký. Na druhou stranu je to velice akční a nesledujeme jenom Cassidy Holmesovou, ale sledujeme i ostatní členky té skupiny. Protože samozřejmě potom si všichni tak kladou otázku, proč taky se spáchala sebevraždu a jestli třeba náhodou někdo z nich nemohl tomu zabránit, nebo naopak si tak jako sáhnou do svědomí, jestli někdo z nich jí nějakým způsobem neublížil a třeba to nevedlo k tomu, že dopadla tak, jak dopadla. Čeká na vás příběh, který je takový plný intrik a tajemství a takových temných zákoutí právě v těch obrovských narovaných koncertních halách a různý milostní eskapády, které se odehrávají v těch drahých hotelech, kde vlastně ty zpěváci po tom, co prožijí nějaký jako energii nabitý koncert, tak většinou ty pokoje vypadají jako po bouři. Je to taková vrcholná doba MTV. Protože je to takový ten vrchol té doby, kdy MTV prostě dělalo vlastně tu hudební scénu ve Spojených státech populární, protože potom samozřejmě s příchodem internetu a YouTube se to změnilo, ale řekněme, že ty roky kolem roku 2002, tak je opravdu to období, kdy to je v tom absolutním píku, kde ta pozice právě tady těch hudebních stanic a té televize se zdála být doslova neotřesitelná. Je to tak, já jsem si to strašně užila. Původně jsem si myslela, že právě tahle doba mi bude trošku vzdálenější než ta doba jako zlatý čas amerického roku, která jsem si myslela, že je pro mě mnohem bližší. Na druhou stranu opravdu autorka má jako neskutečný talent vás úplně jako ponořit do téhle atmosféry a ti jakákoliv. Já třeba teďka přidám takovou osobní vsuvku. Mně je třeba úplně jedno, na čí koncert jdu, ale já se vždycky nechám strhnout tu atmosférou, že si jakýkoliv koncert užiju. Ať je to pop, ať je to country, ať je to rap,
cokoliv jsem schopná se jako užít, protože mě baví ta energie a ta živá interakce s těma zpěvákama, umělcema a s těma divákama. Takže tohleto vás přesně vrhá do takovýhle atmosféry a je to takový emoční rockástr, kdy prostě sem tam jí litujete, pak jste zase na ní naštvaný, proč to dělá a jaká je. Zároveň prostě tam je trošku lásky, trošku té touhy, hrozně moc té slávy a toho různého jako využívání, zneužívání, intrik, těch tajemství. Prostě je tam všechno. Kateřina musí ale něco povědět. My jsme chtěli zrychlit. Jo, pardon. Tím pádem, pojďme dál. To fantastická knížka. Ale já mám takový pocit, že se zase na chvilku šprajt. Tak, a protože já jsem chtěl zrychlit, protože tu máme knížku, která je minimálně stejně důležitá, spíš mnohem důležitější, protože tu máme Malibu v plamenech a je to knížka, která vyhrála Goodreads, asi před týdnem 14 dny vyhlášené, takže je to opravdu opět velký bestseller a je to teda nová knížka o Taylor Jenkins Reid. Autorky Daisy Jones and the Six vychází 23. února pod značkou Contrast Vintage. Pokud jsem tedy mluvila od Cassidy Jones, tak jsem vás právě připravovala na to, co přijde, a to je Malibu v plamenech. My jsme samozřejmě pátrali i po té druhé úspěšné knížce Seven Husbands of Evelyn Hugo a dlouhou dobu se nám ji nepodařilo získat, protože ji jedno nejmenované nakladatelství sobecky drželo v šuplíku, ale teď už jsme ji získali, je v překladu. Neřekl bych sobecky, prostě byla tam nějaká situace, že nebyla vydána. Pro nás milovníky ty nemůžeme říct, že sobecky. To bych zase netvrdil. Každopádně už je v překladu a můžete se na ní těšit na podzim. Určitě bych ale nechtěla, aby tohle těšení na Evelyn Hugo zastínilo to, že vychází Malibu Rising, neboli Malibu v plamenech. Dostáváme se trošku dál od LA, od Daisy Jones, a to konkrétně asi 45 mil, do úžasného přímořského Malibu, kde všichni žijí létem a surfem. A právě v Malibu žijí čtyři slavní sourozenci ještě slavnějšího otce Mika Rivy. Nejstarší Nina je supermodelka, Jay je slavný surfař, jak jinak. Hud se proslavil jako fotograf a nejmladší Kid se pomalu stává taky surfařskou hvězdou. A s těmito postavami se setkáváme v roce 1983, v den, kdy se má konat jejich legendární party na oslavu konce léta. No a každá z těch postav, ačkoliv se na veřejnosti a před médií zdají jako dokonalí a že jejich životy nemají vůbec žádnou chybu, tak mají samozřejmě tajemství. A ten příběh je o té nezapomenutelné noci, kde se vlastně sejdou všechny životy a tajemství těch sourozenců, vydáváme se i do jejich dětství, do jejich historie a zároveň se tam dostáváme do situace, kde jako vyplouvají na povrch taková tajemství, která jim převrátí život úplně vzhůru nohama. No a nejmenuje se to Malibu v plamenech jen tak, protože celé tohleto sídlo Rivových se ke konci toho večírku pohltí do plamenů. A vy si musíte přečíst tuhle knihu, abyste se dozvěděli proč. 80. léta ve Spojených státech, takže období, kdy všechno vypadalo ponořené do světla a že vše budoucnost bude pouze neskutečně dobrá. Sovětský svaz pomaličku padal a ona, autorka, obecně umí strašně dobře ty nálady ve Spojených státech přenést do těch příběhů a byť jsou třeba jako na pozadí, tak vy začnete vlastně sledujete i tu náladu v té společnosti, což je jako strašně, strašně zajímavý, strašně fajnový a je to pro ty české čtenáře, řekl bych, jako velmi osvěžující. Tak a poslední věc, kterou k tomuhle řeknu, je, že Taylor Jenkins Reid je v něčem opravdu dokonalá, a to v tom, že ty postavy, ačkoliv jsou fiktivní, vykreslí tak strašně dokonale, že vy máte pocit, že opravdu ty postavy žily. Stejně jako Daisy Jones a skupina The Six, stejně tak máte pocit, že žili sourozenci Rivovi a jejich otec, a že opravdu se taková party stala a že to všechno vychází z nějakých historických událostí. A takže na to se určitě můžete těšit, stejně tak se můžete těšit na Seven Husbands of Evelyn Hugo na podzim a já doufám, že určitě dáte Taylor Jenkins Reid šanci. Tak, to je ode mě všechno a děkuji za pozornost. Tak a nyní tu máme velmi důležitý titul, u kterého vlastně ani nevím, jestli jsme ho oficiálně jako představovali už na bookstormingu, nebo je to poprvé? Ne, je to poprvé. Je to první díl fantasy ságy od české autorky Veroniky Černé. Já doufám, že na nás třeba Veronika právě teďka kouká. Naše setkání s Veronikou bylo takové velice úsměvné, řekla bych. Veronika je autorka už několika povídek, které jste si mohli přečíst zdarma na e-shopu knihy Dobrovský. Jsou tam volně ke stažení. No a jelikož Veronika je velice podná autorka, píše třeba i na Wattpad, tak svoje povídky přihlašovala do různých literárních soutěží a přihlásila ji taky do naší literární soutěže, povídkové soutěže Poslední den na zemi, což byla ta úplně první.
Kam se přihlásilo asi 1400 povídek. 1100. Nebo a prostě úplně nesmyslný číslo povídek. A to jsme tam měli limit rozsahu 50 000 znaků, pokud se nepletu. Mm. Takže a průměr byl asi 35 nebo 40 000 znaků. No. To bylo něco neskutečného. Proto jsme to vyhodnocovali asi 7 měsíců. Tak a každopádně Veronika se stala vítězkou téhle povídkové soutěže a vtipné bylo, že když jsme chtěli adresu, kam bychom jí mohli poslat její zaslouženou výhru, tak nám řekla, že by si tu výhru klidně osobně vyzvedla, protože pracuje na zákaznické podpoře knihy Dobrovský. Pracuje na zákaznické podpoře knihy Dobrovský a tady, že jsme krátce představili na světu knihy s autorkou. Je to tak, byla tam a představila se vám i osobně a představila vám právě knihu z její první, z její fantasy ságy Pythie. První kniha bude vycházet už 21. března pod značkou Red a není to náhodou, protože tahle kniha v sobě skloubí nejen fantastiku, ale právě i tu romantiku. Řekl bych, že ta romance je možná to zásadní? Že je to, to byla romance odehrávající se ve nějakém fantastickém světě a takže je důležité, aby že to i pro ty z vás, kteří čtou romantické příběhy a třeba se bojí fantasy, tak aby to mohla být třeba i taková pozvánka do světa fantastiky. Je to tak. A co je ještě důležité říct, že ten svět Pythie, jakkoliv je fantastický, tak existuje zároveň s tím naším reálným světem a jsou vlastně v dokonalé paralele a je možné mezi nimi přecházet. Hlavními postavy jsou Liz a Roman a stejně jako ostatní postavy ve světě Pythie mají nadpřirozenou schopnost. Sama autorka nám knihu představuje jako příběh o vzteku a frustraci, ale i lásce, touze a odhodlání, kde karty nemíchá osud, protože zúčastnění mohou předvídat budoucnost. Takže to je začátek úžasné české fantasy ságy. My jsme hrozně rádi, že v našem nakladatelství vyjde takovýto počin z pera české autorky a můžete se na ní těšit, jak už jsem říkala, 21. března. To je dotaz, že když má někdo rád fantazie a bojí se romance, tam si myslím, že je to spíš pro ty romantické duše. I tak jsme to koncepčně pojali v rámci nakladatelství, že jsme chtěli to pro čtenáře, čtenářky romancí, ale ozvláštnit jim ten zážitek právě tím fantastickým světem. Pokud je člověk, třeba stane opravdu čtenářem sci-fi a fantazy, nebo obecně fantastiky, i té hardkorovější, tak by tam té romance na ní mohlo být relativně hodně. Plus rozhodně to je čtení i young adult, je to čtení pro mladší, byť nemusíte se bát, pokud jste starší ročník, jako třeba já, tak by vás to nemělo nějak odradit. Ale rozhodně to čtení právě i pro středoškoláky, řekl bych, a středoškolačky. Je to tak. Tak a pojďme dál. Pojďme dál. Máme tu Honzu Rendla, kterého vám představím já. Honza Rendl je cestovatel, který chodí a umí ujít opravdu extrémně velké vzdálenosti a nebojí se opravdu dobrodružství, která by pro jiné cestovatele byla opravdu dalece za hranou jejich komfortní zóny. Napsal už 2 knížky, jedna se jmenovala 10 000 km pěšky Jižní Amerikou a pokračování toho příběhu je 10 000 km pěšky Latinskou Amerikou, tam se sledujete dokončení toho jeho příběhu, byť knížky fungují rozhodně i samostatně, tak si je užijete, když si je přečtete obě dvě dohromady. A v době pandemie, kdy jiní cestovatelé seděli doma, tak Honza si řekl ne, já někam vycestuji. A vycestoval do Kolumbie, pod rouškou covidu, což je strašně zajímavý titul, který vám představí nejenom tu klasickou cestopisnou část, že objevujete tu Kolumbii, kdy vlastně Honza přiletá tady do Kolumbie, vydává se pak do Medellínu, což je město nebo oblast spojená hlavně s Pablem Escobarem, protože pokud jste sledovali třeba seriál Narcos nebo máte rádi prostě tady to období, tak to znáte. A on tady vám opět dá nahlédnout do toho světa, který pro nás může být pro velmi vzdálený, to je Kolumbie, ale zároveň tam jsou ty covidové restrikce, on se dostane do karantény, musí pak si z ní nějakým způsobem dostat. V podstatě každá ta oblast, že Kolumbie je hrozně velká země z našeho pohledu, tak se ty pravidla mění v čase a je to prostě velmi divoké. No a to je pro Honzu úplně ideální, protože on má rád, když je to opravdu divoká cesta. A tady to opět s tím jeho stylem, s tou
otevřeností a tím peprným jazykem, tak to poznáte. Ale on zase nám vyvíjí jako člověk, jako autor, jako cestovatel, takže ta knížka bude zase v něčem trošičku jiná. I když pokud se vám ty knížky předchozí líbily, tak tady by se vám měla líbit na 1000%. A pokud hledáte nějaký nový cestopis, chcete podpořit nějakého nového, velmi autentického českého cestovatele, tak Honza Rendl je 100% autentický, což ho dělá skvělým a skvěle čitelným. Tak a můžeme jít dál. A já děkuji Honzovi, že ho můžeme vydávat. Děkujeme, Horste. Tak a máme tu další video pozdrav. Je to tak. Možná víte, že na našem Instagramu běží projekt Knihy ožívají, díky kterému tam vidíte pravidelně každou neděli Lucku s Adélkou v takových nápaditých kolážích, které se týkají knih, které zrovna vychází. Takže Lucka je jednou z tváří Knihy ožívají a najdete ji samozřejmě taky na Instagramu, takže pokud budete chtít nějaký skvělý knižní tipy, tak Lucin kanál je určitě to správné místo. Tak a Lucko, zdravíme tě. Ahoj, tady Lucka, já bych vám chtěla popřát krásnou čtvrtou adventní neděli a doufám, že si užíváte sledování zimního bookstormingu z pohodlí vašich domů. Mým tipem na knížku je 10 000 km pěšky Jižní Amerikou od českého spisovatele Honzy Rendla. Je to můj první cestopis, který jsem kdy četla a neskutečně mě nadchl způsob, jakým je to napsané. A potom bych si tady jako neodpustila jenom tak jako ukázat tyhle ty dvě krásky od Holly Black, které byly vydané po druhé s novou obálkou, novým překladem. A je to totální masa. Tak, Lucko, děkujeme. Děkujeme, musela čekat 2 hodiny pomalu, než na ní přišel čas, takže... děkujeme za výdrž. Děkujeme za výdrž. A pojďme dál, máme tu slovutnou autorku, tak doufám, že bude mít stejně slovutné představení. Je to tak, já ale musím být velice obezřetná, protože tady přichází titul, který je už třetím dílem, a to třetím dílem druhé série bestsellerové autorky Moni Kaste. Zachraně nás navazuje na knihy Zachraň mě a Zachraň se ze série Maxton Hall. Tady je hrozně těžké pro mě vám představit třetí díl, protože nechci vyspoilerovat ten první a druhý. Takže jenom o té knížce řeknu to, že se odehrává na prestižní střední škole, že tu máme dva hrdiny, které jsou právě v tom věku středoškoláku. To znamená, že ta série je možná trošku pro mladší publikum než předchozí série Začít znovu. Každopádně, ale pokud máte rádi styl autorky Moni Kaste právě z její předchozí série, tak vůbec nebude na škodu si přečíst i tohle, protože je tady takový zajímavý slow burn vztah nebo slow burn romance mezi dvouma studentama. Jedna studentka Ruby pochází z takové jako střední vrstvy a James zase naopak je takový jako dědic velkého impéria. Takže tady se nám jako střetávají dva... Jeho rodiče takové... vlastní továrnu na výrobu fezů. Obleků, ale to nevadí. Každopádně zakončení téhle romantické série bude vycházet 9. března a pokud Adam přeskočí na další slide, tak vy tam uvidíte, jak krásně vypadají ty obálky vedle sebe. Jsou to naše české obálky, které jsme tvořili společně s grafiky v Hradci. A pokud přeskočí ještě na další slide, tak tady vidíte tu slovutnou sérii Začít znovu. Takže pokud náhodou někdo z vás touží po romantice a třeba ještě neobjevil Moni Kaste, tak prosím vás, tady máte hned 8 tipů na knihu, kterou si musíte přečíst. To je vše, já budu velice u Moni Kaste stručná a stejně tak stručná budu asi pravděpodobně u další autorky, protože to je Laura Kneidl. Laura Kneidl je další velmi úspěšná autorka z té naší německé romantické stáje, jak říkáme. Je to druhý díl druhé série od Tyto Laura... autorky se vyznačují tím, že píší... Překvapivě série z pravidla. Tak, rozdíl ale oproti té první sérii Luca a Sage je, že na sebe ty díly navazují jenom volně. V tom prvním díle jsme teda viděli jinou dvojici, ten její příběh je tak trošku zakončený, ale samozřejmě tak nějak nenápadně nám na pozadí pokračuje i v té další knize. Pokud jste četli knihu Někdo nový, tak určitě si pamatujete Cassie a Auriho, kteří jsou spolubydlící a kamarádi a jsou šíleně zblázní do roleplay a do takových těch kostýmových her. Teďka přesně mě vypadl ten název. Cosplay. Ne cosplay, ale pro ty hry, ty lidi, jak si hrajou na elfy a běhají po lese a teďka jsem to zapomněla. Asi se tomu říká roleplay. No, jo, říkám to správně. Takže právě vztah těchto dvou se bude řešit v té další knize, pokud jste četli už první knížku, tak víte, že to bude dosti komplikované a zase nám to vydá na pěknou vychličku. Každopádně Někdo jiný bude vycházet pod značkou Red 16. března.
Tak a ještě tady zároveň pohled na obálky té první série. Tady si můžete přečíst něco, co končí tak strašně otevřeně, že si prosím vás rovnou kupte obě dvě ty knížky. Je to duologie, takže pokud byste náhodou zase prahli třeba po nějaké romantice, tak tyhle dvě knížky. Tak. A teď ty. Tak další knihu, kterou tady máme, je její Tajemství od Penelope Bloom, což je pátý díl série Objekty touhy. První byl jeho banán, potom její třešničky, dále jeho zákusek a jeho balík. Já mám se, říká se tomu lark. Jo, samomlouváme to. Dnes... Co? To jste si zase do toho strašili. Něčím rádom. Povídej, já se teď stydím. Ano. A šestý díl v téhle sérii je doposud poslední a jmenuje se Hairbrush. Tak by mě strašně zajímalo, jak to přeložíme. Strašně se na to těším, jaký to bude mít překlad. To už je, myslím, rozhodnutý od dávno. Jo, a chceš ho prozradit? No její. To je její křoví, podle mě. Její křovičko, podle mě, snad ne. Nebo to zdrobníme, ale... Jako ta, tak se to bude určitě jmenovat, tak tady u těch knížek opravdu není moc, tam není jak uhnout. Není kam uhnout. Tam... Možná když dáš další slide, tak tam uvidíme všechny knížky vedle sebe. To je jako extrémně populární série, celosvětový bestseller. Jejkeřík. Jak jsem zmiňoval na minulém bookstormingu, tak ten poslední díl je právě o tom vztahu s jedním z amerických prezidentů, takže doufám, že takže doufám, že tam bude prezidentství mladšího Bushe zásadně. Tak Adame, já ti do toho skočím a pak hned necháme už mluvit Katku. Prosím vás, pokud jste mezi těmi šťastlivci a obdrželi se bookstormingové balíčky, tak tam máte od nás takový malinký prezent a to je audiokniha. My jsme totiž chtěli společně s herečkou Janou Strikovou vám přiblížit tuhle sérii, pokud jste náhodou se do ní ještě jakoby nepustili. Jo? Takže pokud budete třeba o Vánocích cestovat mezi různými návštěvami a mezi různými rodinnými příslušníky, tak si tohle CDčko můžete pustit třeba v autě a zaposlouchat se do jeho banánu, protože je to lehké, je to vtipné a je to romantické. To, tak. Ano, přesně, tak je to opravdu skvělá adaptace. A tady byl dotaz, že jestli klapne box, což mi doufám, že klapne, bylo to tak zamýšleno v minulosti, že pokud tady ta série se dobydá, což už je jasné, takže by nějaký dárkový box mohl být a já věřím, že bude. Tak a teďka už nám Katka řekne, tak, o čem bude její tenství a my do toho nebudeme sát. Celá ta série je strašně dobře hodnocená na Goodreads. Skoro všechny ty díly mají přes 4 hvězdičky, což je podle mě super úspěch na takovýhle žánr knihy. Všechny ty knížky se dají číst odděleně, ale některé ty postavy se objevují ve více knihách. Třeba William, což je brácha Bruce, kterýho znáte, jeho bananu, tak ten cestuje jako ve všech těch knihách skoro. A myslím si, že se shodneme na tom, že Penelope Bloom má zvláštní talent dostat do těch knih sexuální napětí a jako náboj mezi těma postavama, aniž by byl ten děj skutečně nabit těmahle scénama. Ano, protože to je pravda. Tam jde opravdu spíš o ten humor, o ty dvojsmyslné narážky a o to napětí mezi těma postavama. A její tajemství je o svobodné matce Violet, která se snaží udržet si práci po tom, co je opustil otec její čtyřleté dcerky Zoe. A samozřejmě si tedy hledá práci. A tu najde u jednoho z nejprodávanějších autorů, u Petra Barnidge. Ten jí tedy na tom pohovoru říká, že ta práce je poměrně velký sousto, že nebude mít čas na nic jiného. A protože ta práce je dobře placená, tak ona mu zatají, že má tu malou dcerku a rozhodne se, že tu práci asistentky vezme. A... To je dobře, jinak by nebyla knížka. Ano, a potom, co tu práci přijme, tak jí dojde, že dost možná udělala chybu, protože to mezi nimi samozřejmě začne tak trošku jiskřit. Tak, a co jsem ještě chtěla... To jsem nečekal. Co jsem ještě chtěla zmínit, když překlikneš na další slide, Adame, tak že v březnu vyjde první díl nové série. První díl se jmenuje Moje tak trochu utajené dítě a podle toho, co jsem si o těch knihách četla, o té série, tak to bude zase humorná série. Přišla mi dost podobná i tady s tím dílem i tajemství, čemu se směje. Tak vidíme komentáře, to jsou návrhy na překlady v této sérii. My moc za ně děkujeme,
je to... Necháme si je do zásoby. Ano, knížky, které mají v názvu dvě slova v angličtině, zpravidla mají těch překladů hodně, těch možných variant. Tady je opravdu ta série, to si zapište, my věříme, že to bude jako velký bestseller, autorka je výborná. My tady dodržujeme ty zahraniční obálky, protože ona autorka hodně na to dá, že chce, aby ty její knížky měly ty ucelený vizuál po celém světě, protože ona už byla přeložena do mnoha jazyků, takže tady to udržujeme a vypadá to opravdu velmi pěkně, tak doufám, že to bude další velký bestseller. Tak a pak tu mám ještě jednu knížku. Já ode mě velice krátce, protože já už jsem tu knížku rozečetla. A je to takový young adult romantický příběh. Určitě je to spíše pro mladší publikum, i přesto, že ty hlavní postavy jsou na vysoké škole. Hlavním hrdinou je tady Theodore, kterého matka pojmenovala po svém oblíbeném Chipmunkovi. Každopádně už všichni říkají tedy. A tedy, jak vidíte z názvu, je kluk napravo. Tedy se totiž dostal do skupiny kluků, který s ním bydlí, hrají s ním fotbal a vlastně je to super parta. Každopádně v té partě je Troy, který vždycky u holek tak trošku vede. Takže tedy si musí tak trošku dávat pozor na svoji novou holku Lane, aby se mu náhodou nezakoukala do Troje. Je to velice svižné, je to vtipné, hodně mi to připomíná i třeba všem klukům, které jsem milovala, nebo podobné jako young adult série. Takže pokud máte rádi takovéhle jako Netflixovky vlastně, tak se na to můžete těšit už 19. ledna pod značkou Red. Tak a pojďme dál. Že tohle je jedna z nejnabitějších kategorií, řekl bych v rámci. A máme tu video pozdrav. Ano, je to tak, máme tu video pozdrav od Teresky, která je momentálně jedním z našich knižních strážců, což je taky projekt, který má naše kolegyně Štěpánka na Instagramu knihy Dobrovský. Každý půl rok vybírá novou posádku Book Guardians neboli knižních strážců, kteří vám na našem Instagramu doporučují knížky. A mimo to jste se s nimi třeba teďka mohli v nedávné době vydat do našich knihkupectví, najdete tam i Milana. A toho určitě znáte pro ty jeho ikonické hororové fotky a jeho ruku, že on má krásnou. Je to tak. Krásnou ruku. Nikdy jsem neviděla, že by Adama zaujala nějaká fotka víc než fotka Milanova s rybářem u lodi. Prostě musím říct, že Milanova ruka je fenomenální. A Milan je z Plzně, ten nám představoval prodejnu v Plzni, kam doporučuji se jí podívat, klidně ještě dneska tam zaběhněte na nákup. A měli jsme už představení z Letňan, pokud se nepletu, měli jsme z Brna, z Joštovy, což je jedno z nejkrásnějších knihkupectví, nejenom v Čechách, ale obecně ve střední Evropě. Je to opravdu bombastické knihkupectví, takže se tam zastavte a udělejte radost našim knihkupcům, že jste si tam došli koupit knížku. Je takový, ten nákup toho vánočního dárku nás teďka je takové poděkování za tu jejich celoroční práci. Je to tak, ale teď jsme se trošku odklonili. Terka pro vás má takový krátký pozdrav a zároveň. Tak Terka už čeká, tak Terko, pojď na. Krásný den, milí dobročtenáři. Krásnou čtvrtou adventní neděli. Vánoce nám klopou na dveře a je mi vás tady aspoň takhle virtuálně pozdravit. Mé jméno je Terka, někteří z vás mě možná znají, na Instagramu vystupuju pod nickem Terry a knihy. A jsem tu dneska proto, protože bych vás chtěla moc pozdravit. Aspoň když už se nevidíme offline, tak aspoň se vidíme takhle online formou. A říká jsem si, že bych to využila k tomu, že bych vám ukázala jednu knihu, která mě letos úplně dostala a která si podle mýho zaslouží větší pozornost a která by se měla dostat k více čtenářů. Je to žánr erotiko-thriller, což znamená směsice erotiky a literatury. No literatura to je, ale směsice erotiky a thrilleru. A je to kniha od polského autora, Virbel, prosím, Marcela Mose, a je to kniha Ukaž mi. Tato kniha mě letos úplně rozbořila. Má to nádherný závěr, nádherný děl, skvělá zápletka. A vy nevíte, co jdu, co, proč, jak, kdo, vůbec prostě. Je to skvěle čtivý. Strašně moc tu knížku doporučuji. A myslím si, že se zaslouží daleko větší pozornost, než si myslím, že jí dostala. No a mně už nezbývá nic jiného, než vám popřát krásné svátky. Krásný nový rok 2022. Přeju vám spoustu zdraví, kapku tekutého štěstí a spoustu přečtených nádherných příběhů, které i díky knihám Dobrovský dostáváme do rukou. A doufám, že se v příštím roce setkáme, ať už na nějakém knižním srazu třeba, ty za náma přijdete, nebo na nějaké knižní jiné akci.
a budu se na to moc těšit a ještě jednou vám přeju krásný nový rok. Tak, jsme zpět. Testujeme vaši pozornost. Za prvé, jeden člověk chybí a prohodili jsme si místa. Tak můžete hádat, jak to bylo? Je to test, jestli jste ještě dostatečně způsobilí pro to sledovat tento bookstorming. Není to těžké. Je to relativně jednoduchý puzzle. Nejdejte, takže najděte rozdíly. Jsou to dva rozdíly. A Kateřina nás opustila, ale ona se vrátí za chviličku. A my mezi tím budeme pokračovat v našich novinkách, protože tu máme další, opravdu Red je velmi našlapaná značka a opravdu těch knížek je pod ním mnoho, ale to i v různých žánrech. Takže, nebo ono to tak zasahuje různě do těch žánrů. A to zrovna může být i ta nymfomanka, řekl bych. Mm-hmm. No, to znamená, že teď jsme se přesunuli k takovým trošičku víc hardcore příběhům. Ano, takže pokud nás sledujete s dětmi, my se budeme snažit být... My se budeme snažit být jako velmi decentní, používat různé příměry, různě to zaobalovat, ale může se stát, že to někdy nepůjde. Takže proto vás rovnou varujeme, že tomu může dojít. Nicméně tyto knihy bývají vůbec nejpopulárnější, když je představujeme. Z nějakého důvodu nevím z jakého. Dobře, tak můžu? Jo, pojď na to. Tak, Nymfomanka je tedy od polské autorky, která píše pod pseudonymem. Nic moc se o ní nedá dohledat na internetu. Já jsem se opravdu pokoušela o ní najít jako z hlubin internetu aspoň nějaký informace, ale moc se mi to nepodařilo. Možná k povaze toho příběhu se opravdu snaží zůstat v anonymitě. Protože tohle je příběh, který je takový trošičku opravdu kontroverzní. Jak napovídá ta obálka a název, tak se zdá, že půjde o erotický thriller. Ale já se přiznám, že tu knížku mám rozečtenou a už jsem někde v polovině. A spíše než erotický thriller je to, řekla bych, spíš psychologický thriller, protože autorka se tady zaměřila spíš na psychickou poruchu, na hypersexualitu nebo nymfomanii, dá se to říct i tak. A spíše než o ty erotické scény, tady jde o to, jak se ta hlavní postava cítí a jaký má v hlavě myšlenkový pochody. Tam jenom zdůrazním, že v Redu vychází velké množství těch romantických věcí, máme hlavně od německých autorek. A zajímavé je, že ty erotické věci převážně máme od polských autorek, což jako je zajímavé. A když hledáme nové tituly, tak opravdu třeba v rámci toho Polska je těch autorek obrovské množství a ještě zdaleka jsme nevyčerpali to množství knížek, které bychom jako mohli vydat. Tak a tady teda je hlavní postava Anita. Jak už jsem nastínila, tak je závislá na sexu. V podstatě non-stop touží po něčí blízkosti, ale zároveň u sebe nedokáže nikoho dlouhodobě udržet, protože samozřejmě ta povaha ty její psychické poruchy je taková, že s ní nikdo nechce mít nic moc společného. A ona se i přesto nějakým způsobem snaží bojovat o tu svoji důstojnost a o lásku. A jak už jsem říkala, nerada bych, aby tohle zapadlo mezi klasický erotický thrillery, ale byla bych ráda, kdyby k tomu čtenáři přistupovali jako o světě, o týhletý psychický poruše, protože ta Anita to opravdu v životě neměla jednoduchý, už jako malá holka, kdy ztratila rodiče a vychovávali jenom prarodiče, který k ní měli takový trošičku chladný přístup. Celý právě tohleto, celá ta její minulost podle mě hodně přispěla k tomu, že teď v dospělosti má takovýhle problémy. Tak. Je to obecně trend těch knížek, které vydáváme pod Redem, že se tam stále více objevují tituly, které lze zařadit nějakým způsobem do erotiky, ale mají mnoho přesahů do jiných žánrů. Ať už třeba ten thriller u naší autorky, která nám vydala sérii právnickou, a teď Pauliny Schwest, tak tam to bylo velmi, velmi, velmi zásadní. Tak a pojďme dál. Můj kleno.
Což by, Adame, to je tvůj klenot. Což by měl být jeden z vrcholů, řekl bych, jeden z vrcholů představování knížek na našem bookstormingu. Já jsem se na to připravoval velmi intenzivně a pokusím se, abyste si to užili. Adame, řekni nám nejdřív, jak se titul jmenuje v originále. Já to nevím, já to ani nevím. Já ti to prozradím, jmenuje se Big Rock. Jo, Big Rock vlastně. A jaký byl původní návrh překladatele na český název? To si fakt nepamatuju. První byl Velký kámen, doslova. Jo, Velký kámen. A druhý, který nás s Katkou pobavil úplně nejvíc, byl Těžká kláda. Těžká kláda. Ano, což pokud se nepletu, tak Těžká kláda by se mohla jmenovat série. Aspoň to tak zatím máme uvedené na... Nevím, což mě třeba připadá jako geniální název série. Já doufám, že se to tak jako bude jmenovat. Protože jako Těžká kláda je, jako jednoznačně nastínuje, že se jedná o... těžký kalibr. Ano, je to těžký kalibr, co se týče literatury, pravděpodobně literatura faktu o těžbě dřeva. Takže já předpokládám, že tak nějak to bude. Nicméně pojďme se teda na to podívat. Je to... titul, kde některé věci jsou zásadní a u té hlavní postavy jde o to, že on nesouzní s tím, že i s malým kašpárkem lze zahrát velké divadlo. Což přímo je i v anotaci. On s tímto zásadně nesouhlasí a snaží se celému světu dát na obdiv, že jeho kašpárek je určen pro hodně velká divadla. To je v podstatě úplně základní premisa té knížky. Jo? Jakože jo. A ta postava je tak trochu s prominutím kretén. Jo, no taky v anotaci. On je prostě vůl blbec. A v podstatě jeho celá bytost, to čím je spojeno s tím jeho kašpárkem. A je královsky bohatý, velmi chytrý, což se jako možná nezdá z toho, co jsem zatím říkal, jo, ale má být jako velmi inteligentní. Velmi obdařený v mnoha různých směrech. A je to playboy, New Yorkská smetánka, prostě zajímá se o něj bulvár a tak dál. A tak, no. No. tak, no. A jako pro podstata toho dílo. Je to samozřejmě, já když jsem četl recenze, které je jako extrémně vtipné. Je to z toho jeho pohledu a on jako opravdu sledovat tu postavu je jako strašně zábavné a on zároveň musí být v určitý moment se stát méně kontroverzním, protože jsou tam jako takové biznisové záležitosti jeho otce a on se rozhodne teda, že ten jeho klenot musí jít chvilku spát, prostě nemůže být tak aktivní, jak býval v posledních letech a Adame, mám tě zachránit? Ne, v pohodě. Já to zaobaluju, protože máme, můžeme tu mít i děti, tak já to zaobaluju. A on tedy nabízí své nejlepší kamarádce, obchodní partnerce na týden, tedy nějaký zástupní prsten, samozřejmě jak se do toho zamotá. A jak to tak v těchto knížkách bývá, tak tento, tato legenda všech večírků a nejenom jich, tak zjistí, že něco začne cítit k této osobě, a což je problém pro něj, že jo? Protože v ten moment on může ztratit to, co ho do toho momentu definovalo, což byl velmi aktivní sexuální život. Lépe to nedokážu. Krásně si to zaobalil, nikdo nepoznal vlastně, o čem se mluvil. Pokud jsou tady děti, tak je naprosto všechno v pořádku. A jenom doplníme, my s Katkou máme velkou výhodu toho, že my začneme s přípravou zimního bookstormingu nebo jakéhokoliv jiného bookstormingu dříve než Adam, tudíž si pro sebe vyzobáme prezentaci tituly, které se nám líbí a pak si řekneme, a tak, můj klenot. Kdy vychází přesně? To, já se podívám moment, já tady možná to mám. 14. února. Symbolicky na Valentína. Přesně tak. Jako je to... Na svátek lásky a klenotů. Myslím si, že víc romantický titul prostě... Pokud jste to teď uvažovali, že svému milovanému, svým milovaným, to je jedno, koupíte Petra a Luci třeba z 1400, jakože jako fakt romantický titul, jako klasiku, tak v tenhle ten moment jsem vám ukázal, že existují výrazně romantičtější tituly. A je to prostě skvělé. Kupte si to,
Bude to boží. A jdeme dál. A Adam bude pokračovat. Jdeme dál. Mám tu titul, který je, jde ho zařadit do učebnic jógy, řekl bych. Minimálně. Aspoň se to tak zdá z té obálky. Párové, přesně tak, takže pokud, se naši, pokud si ho koupíte, budete ho číst v metru nebo prostě doma, při večeři, tak můžete to objasnit takhle. Je to v podstatě párová yoga. Slogan zní, já se pokusím nějaké věci možná z toho vypípat, píp, jsem nejlepší, tak se tím živím. Což je jako vlastně velmi motivační věc. Jo? Pokud se chcete něčím živit, tak v tom máte být nejlepší. A série se jmenuje Klub zavázaných očí, původní název Hra na slepou bábu nám neprošlo a já si myslím, že to bylo to velmi těsné, že to vychází pod Redem a ne třeba pod Vio, aby jsme to měli jako totální life changer, že jo. Takže pokud hledáte knížku, která vám otevře oči a řekne vám, čemu se věnovat, tak biznisově je to samozřejmě jako naprosto v pořádku a není nic lepšího, než se věnovat té profesi, která vás nejvíc baví. Což je i hlavní postava této knížky. Ona zjistila, že jí některé věci velmi jdou a velmi jí baví, tak se tím živí. Je to, představte si to jako tu párovou jogu, jenom ten zábavnější a ten protějšek jí za to zpravidla platí. Jako lektorce většinou to trvá od 4 minut do hodiny a ona stane se, že platí standardně $1000, ona je velmi dobrou instruktorkou jogy, jako řekl bych prestižní, a stane se, že najednou jí za tu lekci jogy přistane na stole $30,000, což je hodně peněz. A zároveň ta yoga je okořeněná, protože si s ní chce povídat a pak si ji chce vzít domů, což nebývá u instruktorek jogy úplně běžné, anebo z toho pak jsou nějaké oplétačky. A tento muž, který tam předloží těch $30,000, tak ji opravdu změní život vzůru nohama. A je to ta druhá knížka od autorky, 3 sprostá pravidla, byla velký bestseller a já jsem si jist, že i tento titul bude velmi populární. Tak. Doufám, že jsem vám neprozradil zděje moc. Pojďme dál. Já mimochodem, tyto knížky bývají opravdu fakt velké bestsellery. Opravdu vážně, opravdu mají skvělé prodeje, mají vysoké hodnocení, jako jsou extrémně zábavné. Jako opravdu všechna čest. Tak. To už není moje. Tady budu mít zase já soličko teda. Prosím vás, tohle je první díl Královské ságy, která nyní čítá už 11 dílů. Je to úplně šílený. Opravdu 11, zdůrazňuji, 11. 11 dílů už má. Ta autorka je touhletou sérií, zejména touhletou, proslula v zahraničí. Zejména jako tyhle série se prodaly už 2 miliony výtisků. To je pravdě neuvěřitelné. Všichni to strašně žerou. Řekla bych, že ta sága má jako už svůj vlastní čtenářský kult. Když jsem viděla ty recenze na Goodreads, tak jsem z toho byla úplně šokovaná, protože lidi tam dávali obrázky, jak si jako představují ty hlavní postavy, citáty do toho, různý prostě gify. Bylo to úplně šílený, co to na mě vyskočilo. A je to prostě fenomén. Jako ta knížka je reálně fenomén. My jsme se tady rozhodli pro německou variantu obálek, než pro tu původní, kterou najdete víceméně všude na Goodreads. A pokud se nepletu, tak jsme to hodně diskutovali, ano, jaká bude nejvhodnější. Hodně jsme to diskutovali a nakonec a přímo se čtenářkami. Ano, nakonec nám k tomu seděla nejvíce tahleta varianta. A já myslím, že je jako velmi pěkná, mě se opravdu je decentní. Myslím si, že na dalším slajdu jsou další knihy z té série. Z téhle. Jo, tak krásně návrhu, aspoň vidíte, jak vypadá to opravdu suprově. A my jsme tam i právě přidali to plná sexu, jsme tam doplnili na tu obálku, protože aby opravdu i na první pohled bylo jako evidentní, o co se trošku jako jedná, protože tady by tyhle obálky, byť jsou nádherné, tak by mohlo dojít občas trošku k zmatení, že by bez problému mohly být i v rámci té naší standardní německé romance. Je to tak.
Já bych řekla, že tohle je tak trošičku jako moderní pohádka pro dospělé, protože je tady teda jedna z hlavních postav Klara Bishopová, která odpromovala právě na Oxfordu a po špatných zkušenostech z různých vztahů, který nedávno ukončila, tak si řekne, že se bude soustředit na svoje první zaměstnání, ale na naléhání své kamarádky se zúčastní promočního večírku. A tam se i ta její kamarádka snaží dohodit jejího staršího bratra a samozřejmě tý Klaře to není úplně sympatické. Staršího bratra té kamarádky. Ano, staršího bratra té kamarádky. Ne, jejího staršího bratra Adame. Já jenom vzhledem k těm titulům, co jsem říkal předtím, tak vás chci jenom upozornit, že... Ne, já si myslím, že tohle je hranice, za kterou v našem nakladatelství nechceme jít. Ale upozorníme, to je pro zajímavost, jakože jsou tituly, jsou opravdu literární žánry, které za ty hranice, které jsme nám tady třeba trošku jako nastínili, jdou hodně. Až i třeba často přemýšlíme, jestli vůbec jako něco takového vydávat, nebo jestli by to lidi jako zajímalo. A je to jako velmi... jako to, rozhodně jsou to oblasti, kam časem... A ty jako si podle mě budu moct cestovat jenom já a budu si na to dělat nějaké školení. Jako fakt jako školení, jak ty věci představovat, aby nebyl zavřený. Třeba. Tak, jak je to s tím bratrem? Jak je to s tím bratrem? Čí je to bratr? Je to bratr Bela, její kamarádky. A ta Klara samozřejmě je tímhletím tak trošičku jako znechucená a začne na tom večírku hledat nějaký místo, kde by mohla mít trošičku větší soukromí. To najde na takovém balkónku. No, jenže tam je záhadný a přitažlivý muž. A pravděpodobně opět ničí bratr. Za takových podivných okolností se oba dva políbí. A Klara v tu dobu netuší, že právě tímhle okamžikem se jí přetočil celý život vzhůru nohama, protože ten cizinec nebyl... Prince Charles. Ano, nebyl to nikdo jiný. Nebyl mladší. Nebyl to Prince Alexander. Nebyl to nikdo jiný než Prince Alexander z Cambridge, následník trůnu a černá ovce rodiny. Takže vlastně to byl, jaký se ozval, William je hodný, jaký jsou, jaký je ten zlobivý, ten, co je v Spojených státech, Harry. Byl to Harry, dámy a pánové. Ale Harry není následník trůnu. Byl to Harry v alternativní realitě. No a prosím vás, tyhle ty dva se samozřejmě znovu setkají a roztočí se takový soukolí plný nebezpečí a sexu a různých pochybností. Jogi, Katko, jogi. Ano, jogi, tak jogi. A samozřejmě jsou jim oběma v patách ještě paparazzi, takže tam je to takový ještě okořeněný tady tím. A myslím si, že by se to mohlo líbit asi úplně všem, kdo hltají ty erotické romány. Tady to má ještě takovej trošičku pohádkovej nádech. Takže tak. A vychází v druhé polovině ledna. Zrozumím. Ano, skoro ke konci ledna. Tak byl dotaz, jestli budeme ještě tyto knížky pokračovat dál, že to pro někdo není úplně jako jejich žánr, ale myslím si, že už jsme ke konci. Právě, že ještě nás čeká jedna, takže jestli to bude opravdu rychlá sprcha, tak to myslím, že tady Katka zvládne. Nicméně opravdu jako patří tomu, je ta edice Red mezi to vůbec to nejrychleji rostoucí, co vydáváme. Opravdu ten zájem těch čtenářů je obrovitánský a proto je dobře, že tam je trošku ty žánry se snažíme mixovat. A tady máme zase trošičku něco jiného. Pana profesora Sympatiáka. To musím říct, že je i pro mě, která tenhle ten žánr moc nečte, docela sympatický příběh. Je to teda už druhý díl série Mistři lásky, ten první byl Pan romantik. Velmi rychle vyprodaná knížka. Ano, byla to, až nás to překvapilo, jak oblíbená a prodávaná kniha to byla. Takže věříme, že profesor Sympatiák bude mít podobný, ne-li větší úspěch. A vaše sympatie. Tady je hlavní postavou Aša, romantička, která pořád věří v to, že najde dokonalýho partnera, ale ten její milostný život je poměrně na bodu mrazu, takže si řekne, že nebude úplně hledat další vztah, ale zaměří se spíš na svou kariéru. Ona pracuje v nakladatelství a aby si zajistila povýšení, tak musí do toho nakladatelství přinést nějaký bestseller. Takže ona se pustí do hledání... To je férový. To je naprosto fér. Ona se pustí teda do hledání toho dokonalého rukopisu a vzpomene si, že na Instagramu sleduje
profil takzvaného profesora sympatiáka, kde je taková rozervaná poezie, která je namixovaná, nesměj se tomu, je to namixovaný s takovýma uměleckýma lžávejma fotkama. A ona se rozhodne toho profesora sympatiáka oslovit a nabídnout mu teda smlouvu s tím jejich nakladatelstvím. Což doporučujeme jako dobrý přivýdělek pro všechny doktorandy, případně, kteří teďka přemýšlí, jak si přivydělat. A akademická obec jim nedává dostatek prostoru, tak zkuste to třeba. Zároveň pokud na Instagramu píšete rozervanou poezii a zároveň to kombinujete s uměleckýma erotickýma fotkama, tak já si myslím, že pokud nás oslovíte, tak my ten rukopis rozhodně rovnou nezahodíme. Přesně, přesně tak. Specialista jsem na to já uměl, takže napište. Určitě se tomu budeme. Napište mě, já to posoudím, jestli je to relevantní dílo. Věřím tomu, že ano, určitě. Z Úpolu, prosím, pište prioritně. Z Brna taky docela bez problému. Karlovku taky akceptujeme bez problému. Tak, Kateřino. Já to asi zakončím tím, že ten profesor sympatiák na to kývne. Podepíšou tedy spolu smlouvu s tím nakladatelstvím a samozřejmě Aša a profesor mezi sebou začnou brzy pociťovat elektrizující napětí. Tak a pojďme na další titul. No to jsem zase já. Takže od erotiky se přesuneme někam trošičku jinam. Rodina pro začátečníky je kniha, která bude zajímat všechny, kteří v knihách hledají spíš romantiku a takový neobvyklý vztahy. Tady konkrétně jsou to hlavně rodinný vztahy. Je to tedy kniha od bestsellerové autorky, která je velmi oblíbená v zahraničí. A předchozí knihu, kterou jsme vydali v českém překladu, je Léto v Paříži. Opět vyprodala se velmi rychle, bylo to pro nás taky velké překvapení. A tenhle příběh je o newyorské floristce, Floře Donovanové, která jako dítě osiřela a od té doby vlastně neměla pocit, že by někam patřila. Snaží se to skrývat za nějaký svůj optimismus, ale v jádru je velice osamělá a ona se jednoho dne setká v tom květinářství s Jackem Parkerem, což je vdovec, který vychovává sám dvě dcery, jednu v pubertálním věku, 17-letou Izzy a potom menší holčičku, 7-letou Molly. A ty dva si padnou do noty, začnou si velice dobře jako rozumět a nějak se shodnou na tom, že by spolu chtěli trávit čas. A narazí to tam v tom momentě, kdy ten Jack se rozhodne tu Floru trošičku víc začlenit do té své rodiny a zatímco ta malá holčička Molly si k té Floře najde poměrně snadno nějakou cestu, tak ta puberťačka je zrovna v tom období, kdy samozřejmě se jí to všechno jako v hlavě pere a chová se k té Floře poměrně dost nepřátelsky. A rozhodne se, že udělá všechno pro to, aby se ta Flora cítila jako nechtěný outsider v té rodině. Takže tam je to trošičku jako o nějakým vzájemným respektu a o tom, že ta Flora se celou dobu snaží tý holce dokázat, že jim nepřišla nahradit mámu, ale přišla jako v míru a chtěla by s nima být spíš jako kamarádka s těma holkama malýma. Takže to je příběh trošičku jako náročnější v tomhle tom. Není to erotiárna jako klasická. Je to spíš taková romantika. Tak a jdeme, můžeme dál? Můžeme dál. Jdeme dál. A to můj ani dál. To je můj titul Manželkou. Po druhé, který představíme velmi rychle, protože je to hořkosladký romantický příběh od osvědčené humoristické autorky, tím pádem nemusíte tam očekávat jako žádné velké drama, nicméně to velmi neotřele napsané, velmi svižné, velmi vtipný jazyk. A zajímavé je, což mnoho z vás rozhodně zaujme, je, že Abigail, což je hlavní postava, tak je spisovatelka zamilovaných románů s historickou tematikou, takže taková Diana Gabaldon to je. A co by spisovatelka je vcelku úspěšná, ale po její životní tragédii vlastně psaní přestane jít a není schopna pokračovat ve své zavedené sérii o vévodkyni. A ne zcela dobrovolně se musí odstěhovat ze svého luxusního newyorského bytu a chystá se začít nový život někde u kanadského pobřeží, takže daleko od New Yorku. No a celá ta drsná krajina, to malebné městečko a
ty rázovití lidé této oblasti, elit rázovití, tak hraje nezaměnitelnou roli v tom její vlastně nápravě té její zlomené duše. A je to Červená knihovna, takže uspokojí ty z vás, kteří mají rádi takovéhle příběhy, které končí happy endem. No tak teď to teda prozradil. To sama autorka. Sama autorka to říká, že to mám říkat, jsem si říkal. Takže happy end. Tak a můžeme jít dál. Jdeme dál. Tak mám tu jeden rychlý tip na takovou vtipnou romantickou oddechovou komedii od Jamesa Baileyho. Flipside, v češtině tedy Pana nebo Orel, vychází pod značkou Red 9. února, což je mimochodem přesně na Kačiny narozeniny, jestli se nepletu. Stejně jako půlroční film. Plánovali jsme to dlouho. Hlavní postavou je mladý Josh, který je bez práce, bez domova a bez přítelkyně. A rozhodne se, že plánování ho v životě moc daleko nedostalo. Takže teďka svěří svůj osud do ruky jedné mince. To znamená, že všechna svá rozhodnutí bude dělat podle toho, jestli padne Pana nebo Orel. Z tipného nápadu se stane takové novoroční předsevzetí a Josh tedy svěřuje veškerý svůj osud právě do rukou náhody. Mně se to strašně líbí, protože to je vtipný, romantický, oddechový a zároveň mi to trošku připomíná Jesmena. Takže pokud máte rádi takovéhle čtivo, na dalším slajdu vidíte podobné romantické komedie, podle mě tahle komedie přesně zapadne do tohohle typu literatury, vtipné, oddechové, nenáročné, ideálně samozřejmě pro ženy, ale pokud muži mají rádi takové romantiárničky, tak proč nic proti tomu. Proč ne? My vám to nezakážeme. A vám další video pozdrav. Je to tak. Pokud jsem mluvila o Lucce jako o jedné z dua knihy užívají, tak druhá osoba velice důležitá je Adelka z profilu Adelina Čte. Pokud obdivujete její koláže na Instagramu, tak právě tahle osoba vás teďka pozdraví. Tak a jdeme na to. Čauky, doufám, že se máte krásně a že si užíváte zimní bookstorming. Já mám tady pro vás jenom jeden rychlý tip, ale jedno velké doporučení. A to je Postupák Jacka Rozparovače od Kerry Maniscalco. Autorce vyjde na jaře taky nová knížka, fantasy to bude, a máte ji v infolistech. Každopádně Postupák Jacka Rozparovače byl za mě jeden z nejlepších titulů, který jsem letos přečetla. A i proto se na novou knížku od autorky tak moc těším. Opravdu velice výborně napsané postavy, zápletka, hlavně ta atmosféra. Strašně je bavil ten příběh a nemohla jsem přestat číst. No, prostě to hrozně miluju, vy si to musíte taky přečíst. A jsem si jistá, že se vám to bude líbit tolik jako mě. Tak se mějte hezky a mějte krásný Vánoce. Děkujeme. Tak Adelka už vám představila jednu z nejočekávanějších knih jara, alespoň pro Young Adult fantasy čtenáře, a to je Království hříšných od Kerry Maniscalco. Tu už znáte právě díky knížce Postupák Jacka Rozparovače, která je první z té série historického dramatu. Každopádně my jsme se rozhodli vydávat i další série, což je právě Království hříšných, ale na vaši četné dotazy pokračování Jacka Rozparovače, které se jmenuje Lov na prince Drákulu, pokud se nepletu, tak to bude vycházet zase na podzim, protože k té podzimní atmosféře se to vyhodí samozřejmě mnohem víc. Každopádně vám chci ale představit právě Království hříšných, což je první díl z fantasy série, vychází pod značkou King Cool, a to konkrétně 2. března. Je to příběh dvou sester, jedné vraždy, touze po pomstě, která rozpoutá peklo. Je to příběh dvou čarodejnických sester, které žijí mezi lidmi v utajení. Pracují v rodinné restauraci a snaží se na sebe moc nepoutat pozornost. Jednoho večera se ale jedna z sester... Je to mimochodem sicilská restaurace, takže možná to má nějakou spojitost s tím domem v té Sicílii, který jsem představil na začátku, který byl nějakým způsobem tajemný, takže nikdy nevíte, jak kdy se ty literatura jako protne. Jednoho večera se ale jedna ze sester Vittoria nevrátí domů a Emilia objeví neuvěřitelně zhovené tělo svojí sestry. Je zničená a přísahá, že za každou cenu najde vraha a pomstí se mu. A i kdyby to znamenalo, že bude muset použít temnou magii, které se dávno zřekla. No a v tu chvíli nám do příběhu vstupuje 7 hříšních, stejně jako je 7 smrtelných hříchů, 7 pekelných princů, před kterými čarodějky už jako děti rodiče varovali. Tady se dostáváme k takové komplikované záležitosti z hlediska překladu a redakce, protože spousta z vás už tuhle sérii četla v angličtině a přišly četné dotazy na to, jakže si poradíme s těmi jmény pekelných princů, protože oni jsou opravdu pojmenováni podle smrtelných hříchů.
A v knize, která vyjde v češtině, odehrává se v Itálii, všichni tam mají italská jména, je trošku problém nechávat ty jména podle smrtelných hříchů v angličtině. Ještěže máme v redakci úžasnou Kláru, která se stará přesně o takovéhle knížky, která vymyslela celé to názvosloví a vymyslela takový elegantní způsob, jak to vyřešit. A to jsou, pozor, italská jména a italské výrazy pro právě ty smrtelné hříchy. Takže my jsme se rozhodli ty prince pojmenovat italsky podle italských výrazů pro smrtelné hříchy, aby nám to do toho příběhu tak hezky sedělo. A podle mě to tomu dodává ještě o to lepší atmosféru. Takže na tuto knihu se můžete těšit už 2. března. Původní návrh byl pojmenovat ty hříchy podle různých druhů italské pici, ale Polo, Margarita, tak úplně se neosvědčilo, tak kolegové přišli s lepším nápadem pojmenovat to. Takže vidíte, proč se neživím jako překladatel. Protože ono překládá podle jídelních lístků. Funguje jenom v značně omezeném množství případů. U poezie. Je to tak. Každopádně, jak vidíte, tak obálku jsme ponechali, stejně jako u Čeka rozparovače, takže se můžete těšit na fantazy v takovémhle krásném kabátu. Tak a pojďme dál. Tak, tady vidíte ještě ty 2 knížky, na které jsme vás upozorňovali. Postupák Čeka rozparovače už vyšlo teďka na podzim a Lov na prince Drákulu a teda bude následovat ten další podzim. Tak a ještě tady máme jeden pozdrav od Sabiny, kterou už možná znáte i z našeho Instagramu, protože Sabina je velká odbornice a milovnice historických románů a mimo jiné i cizinky. Takže Sabina pro vás taky namluvila krátký vzkaz a chce vás pozdravit na zimní bookstorming. Tak a Sabina čeká už dlouho, tak nebudeme otázat. Ahoj, jsem Sabča alias knižní přístaviště a ráda bych vás pozdravila na vánočním bookstormingu. Sice mě mrzí, že se nemůžeme vidět fyzicky, ale i přesto věřím, že si akci užijeme. Protože se jedná o akci knižní, tak bych vám tu samozřejmě ráda doporučila nějakou knížku, kterou jsem letos přečetla. No, a vy byste asi všichni očekávali, že to bude nějaká knížka ze série Cizinky, ale opak je pravdou, protože jsem se letos k žádnému dílu z Cizinky nedostala. A navíc vy už všichni dobře víte, že Cizinka je naprosto skvělá a musíte si ji přečíst, tak vám ji tady spát nebudu. Ale knížku z našeho nakladatelství, kterou jsem letos četla a která byla naprosto výborná, je jednoznačně Po stopách Čeka rozparovače. Tohle je první díl ze 4dílné série, která mě naprosto nadchla. Odehrává se ve viktoriánské Anglii, má naprosto výbornou hlavní hrdinku, která je sarkastická, svá, odvážná a prostě výborná ve všech možných ohledech. No a třetím velkým plusem je samotná záhada kolem Čeka rozparovače, která se z 90% zakládá na pravdě, což je za mě naprosto její luxus. Tohle je fakt skvělá série, takže pokud jste tento první díl nečetli, tak určitě po něm sáhněte, můžu vám ji opravdu jenom doporučit. A já pevně věřím, že u nás vyjdou i další díly z této série. A věřím, nebo tajně doufám, že se třeba tady na vánočním bookstormingu něco k této sérii blíže dozvíme. Mně už nezbývá, než vám popřát, abyste si užili vánoční bookstorming, přeju krásné a pohodové Vánoce, abyste pod stromečkem našli spoustu krásného čtiva a do nového roku jen to nejlepší. Ahoj! Tak já doufám, že jste předtím poslouchali pozorně, protože Sabina evidentně ne, protože jsme už mluvili o tom, jak to bude s tady tou sérií, takže Sabino, připomínáme teda, že bude vycházet, to je ta nová série. Přetočte si to ještě kousek zpátky. Ale já to chápu, čekala jste už skoro 2 hodiny 40 minut a ona ta pozornost poleví potom. Tak, pojďme dál. Tak my už jsme téměř u konce a tím pádem já budu už velice rychlá, protože Prokletá neboli Cursed je první díl fantasy série, kterou vy už možná znáte díky seriálové adaptaci, kterou jste mohli vidět na Netflixu. V tomhle možná jste na ní radši zapomněli, že jste ji viděli. Přesně to jsem chtěla říct. V tomhle případě, prosím vás, nezanevřete na knihu, protože nutno říct, že ta kniha stojí za přečtení úplně maximálně. Naopak ten seriál, možná pokud jste náhodou neviděli, tak ho radši přeskočte, anebo si ho puste až potom jako takový hezký doplněk, který vlastně s tou knihou nemá nic moc společného. Příběh vychází z artušovské legendy a rčení, kdokoliv bude mít meč moci, bude jediným pravým králem. Hlavní postavou je Nimue, je černou ovcí, je takovým vyvrhelem druidské vesnice, protože jako malá pocítila dotyk temnoty. To se ale změní ve chvíli, kdy je celá ta vesnice vyvražděná a Nimuina umírající matka ji pověří, aby přijala prastarý meč a donesla jej legendárnímu čaroději.
Animuje se tím pádem stává poslední nadějí svého lidu. Co je ale nutné říct, je fakt, který dělá knihu absolutně, absolutně dokonalou a úžasnou, kromě samotného příběhu. Fantazii Thomase Wheelera totiž doplnil Frank Miller o unikátní ilustrace, které vám už tady ukazoval Adam. Frank Miller, co nakreslil? Možná se vám podle toho stylu vybaví třeba Sin City nebo Batman. Tak. Je to tak, asi to Sin City je úplně to nejzásadnější, co Frank Miller stvořil a on pak teda se podíval na těch filmech, které určitě znáte, on pak se podíval i na režii, na produkci, takže to je opravdu velký slovutný autor, vypadá to nádherně a věřím, že ta knížka bude super a rozhodně stojí za přečtení. Je to jak pro ty zástaří mají rádi Young Adult věci, tak ale i pro ty, kteří mají rádi dospělejší fantasy, tam je ta hranice hodně tenká u tady to a zas tam pro ty dospělejší čtenáře, tam můžou ty ilustrace toto Millera hrát velkou roli, protože to je hezký sběratelský artikl. Je to tak. Vy tady vidíte, že máme obálku s tou vlastně seriálovou přebálkou. Každopádně my ji budeme vydávat právě s tou ilustrací Franka Millera. Samozřejmě nebudeme dělat seriálovou obálku, rozhodně ne, prostě bude tam Frank Miller na obálce, bude to vypadat nádherně a tak a pokud se ptáte, kdy kniha vychází, tak je to 9. března a pod značkou Kinku, jak vidíte. Tak a já se, pokud se nepletu, tak se dostáváme do úplného závěru. A tady je pro mě strašně těžký popsat právě druhý díl série, tak abych vám nevyspoilovala ten první. Vy už tohohle autora moc dobře znáte, protože to Scott Rangan, americký autor, který se velice často dívá na naše streamy, takže možná, kdo ví, asi najde cestu i k tomuhle streamu. Je to, na Instagramu teda. Je to tak. Je to autor legendární trilogie Nixia, neboli Vesmírný Hunger Games. A na začátku tohoto roku k nám přistála v českém překladu první díl duologie Vládci popela. Takže série končí, což je taky ono, ta duologie. Prostě přesně fajn. Tak. Každopádně, pokud jste četli první díl, já vás můžu ujistit, že Adrian, Pippa a Imelda opět budou i v tom druhém díle a dozvíme se, jak to vlastně po těch osudných dostězích dopadne. Pokud jste náhodou ještě nečetli první díl, skvělý fantasy, kde v hlavní roli jsou tady Fénixovi koně, hořící koně a dostihy na nich. Je to skvělá záležitost. Pokud třeba máte... Velkou roli tam hraje rozdělení kast, nebo v podstatě těch jednotlivých společenských tříd, které tam mají samozřejmě velké nerovnosti, takže... Je to tak. A zajímavost, Scott Rangan je učitelem tvůrčího psaní a hodně často právě při těch svých sériích čerpá z postav, nebo ty postavy tvoří podle svých studentů, takže hodně často se setkáváme s takovými charaktery. Máme štěstí, že k němu minulý rok a před minulý rok chodilo několik koní na hodiny tvůrčího psaní tím pádem. Adame, prosím vás, Krevní pouto, druhý díl série Ashlords, neboli Vlác popela, vychází 23. března pod značkou King Cool. Tak. Tak. A pojďme dál od koní knihy a máme tu těšení se na jarní bookstorming. To vypadá, že jsme se dostali ke konci. Je to tak, jsme úplně na konci a my jsme vám chtěli připravit jen takovou malinkou ochutnávku, protože vy víte, že bookstorming pro vás pořádáme každý čtvrt rok. Už jako po těch třech hodinkách mám to náročnější s tou výslovností. Každopádně, Adame, jestli nám tam ukážeš ještě nějaký další knihy, které připravujeme, tak můžete se těšit třeba na Mrtvé hlasy, což je pokračování série od Catherine Ardenové Zrádné mlhy. Výborná věc. Budeme určitě o ní mluvit na jarním bookstormingu. Pak je tady nová německá autorka, Nová romantika, Tajemství v nás, Anna Savas. A pak je tu knihkupectví na Riverside Drive, romantika, která bude přesně pro vás knihomolky, takže určitě na jaře se dozvíte víc. A já bych do prezentace nepropašovala nějakého tučňáka. Pokud máte rádi dětské knihy, příběhy Slepičí babičky, tak na nás čekají další tři příběhy. A mimo jiné tam najdete příběh o tučňákovi, který měl studené nohy. Přesně, série už je veliká, opravdu je moc hezká pro děti, takže doporučujeme. A tímto končíme. Tímto končíme. My vám moc děkujeme za pozornost, zvětšíme se. Tak, na chviličku nás uvidíte v tomto mid-size provedení. A doufám, že se vám bookstorming líbil. Moc děkujeme, že jste tu s námi strávili téměř 3 hodiny. Napište nám pak, jak se vám líbil, sdílejte to video. Pokud vás cokoliv zajímá, tak nám napište dotazy, my se pokusíme odpovědět. Mrkněte se na předobjednávky, krám na e-shop. A co je zásadní,
tak pokud ještě nemáte vánoční dárky, tak šup, rychle, nohy na ramena, nebo jak se to říká. A, říká se to tak. A běžte do našich knihkupectví, máme otevřeno až do toho Štědrého dne, jsme připraveni, fronty ubíhají rychle a co je u nás strašně dobré, když čekáte ve frontě v knihkupectví knihy Dobrovský, tak máte vždycky co číst. Takže... Wow, Adame, no tak to bylo skvělé. A to je prostě jako, to je prostě super, že jo. Což se vám prostě na úřadu třeba jako nestane tak často, jo. Prostě můžete zapomenout knížku a cítíte se v diskomfortu, u nás to nestane. Takže to je jako fajn a my se nás budeme těšit, knihkupci a knihkupně jsou připravení a doufám, že celý tento rok jste se s námi užili se všemi streamy a se všemi knížkami, které jsme vydali, které jsme vám poslali na šupnou, které jste si koupili u nás v knihkupectví, takže tímto vám moc děkujeme za tu věrnost a za to, že jste tak super. Katko, chci se oficiálně rozloučit. Nevím, jak Adama doplnit. Každopádně bych chtěla poděkovat za to, kolik vás tady bylo, nás to samotný překvapilo. Jsme moc rádi, že tolik z vás to dokoukalo až do konce, takže je vidět, že vás to snad bavilo. A já bych vám chtěla popřát krásný Vánoce, krásný svátky a úspěšný vstup do nového roku a budu se těšit na další shledání, ať už online, anebo offline. Tak, já za mě teda už nemám víceméně něco k doplnění, každopádně vám děkuju za přízeň, kterou jste nám v tomto roce věnovali, vám bookstagramerům a blogerům obzvlášť, protože to, co píšete o našich knížkách a s jakou energií to píšete, je naprosto úžasný. A nezapomínejte na to, že právě vy jste pro nás to nejocenitelnější zpětná vazba. My hodně často dáme na váš názor a zároveň, pokud píšete rádi o knihách, nezapomeňte psát třeba i do knižních závisláků, protože se vám to třeba nezdá, ale na váš názor dá spousta dalších ostatních stejně jako na databázi knih, nebo na e-shopu knih Dobrovský, nebo na ČBDB, nebo na Goodreads. Je spoustu míst, kde můžete sdělit svůj názor a šířit tak lásku ke čtení. A děkuju za to, že spousta z vás to dělá a jakým způsobem to dělá. My se na vás budeme těšit zase v příštím roce a kdybyste nás ještě chtěli naposled v tomto roce vidět živě, tak příští středu se na vás s Karen těšíme na streamu na Instagramu. To je za nás asi všechno, bylo to vyčerpávající a pokud budete mít jakýkoliv dotazy, tak nám napište buď na knižních závislácích, nebo na Facebooku, a nebo na Instagram. Kdykoliv to pro vás bude příjemné. Krásné Vánoce vám všem. Krásné Vánoce a naschledanou.